Vítejte, dobrý den. Tomášovi osvětlovačovi jenom říkám, že jsme si ti sedli trochu víc dozadu, takže jsme trochu ze světla venku. To sděluji i vám, u vašich televizních přijímačů, že jsme trochu mimo světlo. Účinkující se posunuli. Vítám tady všechny v divadle Kampa a vítám příznivce internetového serveru ČT24. Dneska je pořad Duše Kampy. Původně podle programu tady bylo napsáno, že tu budu s Pierrem Lachaisem, a jak vidíte, Pierre tu ještě není. Ale namnožil se tedy do mnoha jiných hostů a Pierre také dorazí. Přijde, protože běží ze svého představení z klubu Lávka, kde právě hrál Školu malého stromu. Dneska totiž se tu objevilo, ne nečekaně, to bych neřekl správně, ale během té přípravy tohoto pořadu se prostě ukázaly některé nové souvislosti. Potkali jsme se s některými lidmi, já jsem zjistil, že Káťa Šorejsová, dlouholetá kamarádka, rodila dítě v Belgii, rodila v Ostende ve speciální porodnici, takové neobvyklé porodnici. A jak jsme si tak povídali, tak já jsem jí říkal, jestli by nechtěla přijít dneska si popovídat o tom porodu v Belgii, v Ostende, protože by to mohlo lidi zajímat, že je také možno odjet rodit někam úplně jinam a rodit neobvyklým způsobem. A když jsme se tak bavili s Káťou, tak jsme se domluvili, že by Káťa si ještě přivedla dvě další ženy, které se zabývají porody, a to Petru Sobovou a Ivanu Koenigsmarkovou. Dobrý večer. Tak to je ženská sekce, která je tady dneska připravena povídat. Poměrně nečekaně je tady samozřejmě Olivier Schweiss. Olivier? No Olivier trošinku, jako by se maminko na nás prdí, no prostě. Zabývá se prostě svými věcmi a jako miminko má na to plné právo. Olivier je právě narozená do té velké průhledné vany Ostende. A také je tady trochu nečekaně dneska Míša Formanová, která tady má svoji Miu maličkou, šestitýdenní Miu, kterou rodila doma. Shodou okolností byl to její druhý porod, první porod v porodnici, druhý porod doma. Takže Míša by taky mohla přispět do dnešní debaty. Protože když jsme si... Jo, samozřejmě muž. Neměl bych zapomenout na muže. Pro ty, kteří neznají Pierra, těm bych mohl říct, že je to Pierre. Ale nebudu lhát, není to Pierre, je to Laco Miko. Laco Miko byl chvíli ministrem životního prostředí nějakou dobu, také mimo jiné. My se známe dlouhá léta ještě z působení v takzvaném amatérském divadle. Dokonce Laco mi po letech řekl, že jsem jednou byl jeho porodcem, že jsem hodnotil jejich vystoupení, protože já jsem starší než Laco. Takže jsem hodnotil. No ale nějak jsem tak funkčně starší. V divadle jsem starší. A tak jsme se zase po letech potkali na festivalu Ecofilm, kde já jsem to tam uváděl a Laco přijel tehdy jako ministr. A povídali jsme si o věcech a zjistili jsme, že v mnohem jsme schopni si dobře popovídat. Dneska Laco není ministrem, je v Bruselu, je ředitelem odboru zdraví. Jak to je? To je ten název je další než pracovní doba. Tak to je. Tak je to v Bruselu, to já vím. Generální ředitelství pro ochranu zdraví a spotřebitele. A tam jako já mám na starosti jednu sekci, ale ne to zdraví, ale všechno, co se týká potravin. Potravin. Takže ten se tady věnuje Laco teďka potravinám. A my jsme se potkali letos také na Ecofilmu, kde byl jako režisér filmu o šumavském lese. A jeho film byl oceněn, jestli se nemýlím, cenou studentské poroty. Dostal cenu studentské poroty, takže je tu dnes i jako režisér, i jako ředitel, i jako bývalý ministr, ale je tady i jako Laco normálně. Takže se s ním můžeme bavit jako s Lacem. Tak jsme tady, čekáme na Pierra. Pierre dorazí, vpojí se do debaty, on je velice intuitivní a všechno pochopí. Když jsme si původně povídali s Pierrem, o čem si tu budeme dneska povídat, tak jsme nechtěli zapomenout na to, že podle zpráv, které máme, od 27. října putují Amerikou májští stařešinové a další domorodci. Vyrazili 27. října na svou pouť a 11.11.2011 mají dorazit do Los Angeles. Každý den vykonávají obřady 13 lebek, neboť s sebou nesou 13 křišťálových
nefritový chlebek. A poprvé v novodobých dějinách, po několika stech, možná tisících letech, Májové konají tyto obřady veřejně, pro veřejnost. To znamená, tyto obřady jsou veřejně přístupné. Probíhají každý den na té cestě od 27. října do 11. 11. Dobrý den. No, jistě, co byste chtěla? Omluvit se? Omluvte se tedy. Dámy a pánové, to je Jana Brabencová, která je divákem tohoto setkání a přišla pozdě. Ale jestli můžu říct, protože jsem byla na krásném představení Škola malého stromu. A kde je Pierre, na kterého čekáme? Aha, on to ještě není. Tak vidíte teď, jak se bude skláně Pierre vymlouvat. Divačka představení Jana Brabencová už je tady. Představení bylo krásné, vydařené. Ano. Mohla byste nám říct krátce, stručný obsah? O malém indiánovi, kterého vychovává babička a děda indiánský a předávají mu krásnou indiánskou moudrost. A jsou to Čerokýové, zástupce kmene Čeroký. Já to náhodou vím, že to představení hraje moje žena. Trochu o tom něco vím. A tihle ti Májové pomocí obřadu 13 lebek, podle toho, tak jak jsem se o tom mohl dočíst. Pěr je tady. Dámy a pánové, Pěr Matej. Budeš vedle Laca, Pěre? Se radostí. Pěr si odloží v klidu, žádný zpěch, chlap. Je to přímý přenos, nemusíme pospíšet. Lidé u svých internetů jsou v pohodě, udělají si čaj. Hlavně žádný spěch, prosím. To, co právě žádá tato doba, kdy staří Májové, asi víte, že májská civilizace je považována ostatními kmeny za strážce času. Májové jsou považováni za strážce času. A tito strážci času nabili dojmu, že nastal čas pro to, aby vyrazili veřejně s těmi lebkami křišťálovými. Takže asi nějaký čas nastal. Smyslem těch rituálů, podle toho, co jsem se o tom dozvěděl, a co bylo potvrzeno astéckým náčelníkem Šolotem, který je teďka v Praze, Šolot je v Praze, tak jsem se ho na to vyptával, jestli opravdu tam jdou, jestli se to koná, on mi to všechno potvrzoval, že to je pravda. Smyslem těchto obřadů je probudit velkého ducha. Probudit velkého ducha a znovu znásobit a probudit v nás všech naše vnitřní vědění. To vnitřní vědění, které je spjaté. Toho narození od chvíle, kdy se narodíme, kdy ještě jsme plně tím vnitřním věděním, kdy jsme novorozenětem, nemluvnětem a jsme čistým božstvím, protože ještě nemusíme nic kloudného umět, nemusíme umět ani mluvit, nemusíme ještě, ale můžeme samozřejmě. Já jsem se nechtěl nějak dotknout. Samozřejmě mluvíme prostě po svém, nemusíme umět spoustu věcí a přesto přinášíme ohromnou radost a tu radost způsobujeme právě proto, že jsme tím čistým božstvím. A potom toto čisté božství se obléká do lidské podoby, učíme se být člověkem, v tom, kterém místě planety se to učíme podle toho, jak je to tam prostě zvykem. A pak se zase pracně snažíme vrátit k té božské podobě. Někomu se to podaří násilím, někdy jsou ty situace násilné k stáru, člověk se dostává do toho světa mimo myšlení nějakými nemocemi, určitým omezením, a někdy se to podaří vědomě. Někdy se to daří vědomě, a pak existuje vydařený stařík a vydařená stařenka, na které se rádi koukáme a kteří ani už nemusí nic moc říkat. Pak, když tady je čas na probouzení velkého ducha, tak je jasné, že není žádný spěch. Teď není kam spěchat. Teď se vnoříme dovnitř, vnoříme se k sobě samým a znovu prozkoumáváme svými vnitřními prsty, kdo vlastně jsme, co tu děláme, kde jsme se tady ocitli na té planetě a zdá opravdu s tou planetou a s ostatními hvězdnými tělesy komunikujeme dostatečně a zda jsme schopni si uvědomit svoji souvislost, životní souvislost, proudění energií s ostatními živými bytostmi. Jistě víte, že teďka se objevují na internetu neuvěřitelná videa. Zda dneska mi někdo poslal video, jak se setká chlapík s gorilou, kterou 5letou umístili do pralesa, vrátili ji prostě do pralesa. Když jí bylo 10 let, tak se jeli za ní podívat na návštěvu a je tam natočeno setkání po 5 letech s tím gorilým hochem, který tam přivede pak ukázat celou svoji rodinu.
včetně těhotné manželky. A družně tam spolu prostě klábosí gorily s lidmi. Protože já jsem byl u horských goril v Ugandě, tak vím, trochu vím, jaký to je pocit, když jste pohromadě s gorilami. A jsou od vás na pár metrů. Je tady, myslím, i Milan Bokr, který tam byl taky. Takže by mohl také o tom, když tak něco sdělit. O tom, co to je, se znovu propojovat s těmi ostatními bytostmi a pochopit, že jsme propojení, že nemůžeme jeden bez druhého existovat, protože bychom prostě nebyli naživu. Tak to se učíme. A na začátku se musíme narodit. Většinou to tak probíhá. A teď nevím, jestli je úplně vhodná chvíle, aby si něco mluvila. Můžeš zároveň kojit a mluvit? Zda by Káťa něco řekla o svém ladném porodu u doktora Poneta v Belgii, v Ostende. Vůbec, jak to napadne českou matku jet rodit do Belgie? Chtěla říct, že to nebylo, že to, co na tom bylo skvělý, že to bylo úplně normální. A že to je možná to, co jakoby je důležitý. Že vlastně, jakoby já jsem tam nejela za něčím speciálním, ale bohužel v českých podmínkách se to jako jeví jako něco speciálního. A v čem ten porod teda byl normální? No, že se do něj v podstatě nezasahovalo a že například Oliva dostala čas na to, aby sama rozhodla, kde vypluje. To znamená, že když se narodí hlava na děťátku, tak v Čechách většinou, protože ta matka bývá povětšinou nastřižena, tak to dítě v podstatě jde celý ven. A pokud teda není nástřih, tak většinou se narodí jenom hlava. Tak jsem se jde učit ramena, které tam jsou na štorc, tak aby se mohli, tak to dítě musí udělat takový pohyb, kdy vlastně otočí ty ramenka tak, aby mohli být ven. To vám tady určitě úžasně může vyprávět Ivana, která je specialista. A ono to dítě má takovou zvláštní chvíli, kdy jako tam je, nebo aspoň tohle dítě to mělo. Pro mě to bylo vlastně překvapení, protože u prvního porodu jsem to takhle nezažila. To je taky druhý dítě, první dítě jsem porodila v porodnici. Porod proběhl docela hezky, ale poporodní péče byla naprosto příšerná. A... Příšerná, to je lepší slovo. Toto slovo si zapamatujme. A teď dneška budeme říkat, tohle bylo opravdu příšerné. A zvlášť zvláštní ještě, když se ze šera vynoří přísera. By se možná mohl znát i z Bruselu. Přísery. No. Učas se tam vynoří. Takže? No, takže já, jako teď se tady vracím, opravdu, jak napadlo českou matku. Ne, spíš jak to probíhá, víš, jako jak no. Je možný se kontaktovat do Belgie, jak vůbec to je. Všechno tak říkám. Takže já jsem vlastně začala doprovázet porody po tom prvním porodu, co jsem zažila. A jelikož jsem teda byla velmi znala českých poměrů v porodnicích, tak jsem se rozhodla, že jako takhle ne, že eventuálně budu rodit doma, anebo pojedu jinam. A tady porodní asistentka si dala dovolenou v přesně mém termínu, takže jsem se rozhodla, že pojedu jinam. A napadlo mě to taky proto, že jsem viděla dokument v této porodnici na Respektu porodu, to je jaký festival, co to je za první festival? Světový týden Respektu a my v rámci něho pořádáme festival. Pojďte mluvit nahlas všichni, ano. Protože tady je někde mikrofon, který nás stahuje potom do té televize. Ano. A tam potom si stěžují lidé u internetu, že sice nás vidí, ale neslyší. Jasně. Proto já tak jako trochu pokřikuju. Tak na tomto festivalu, který je přístupný všem, se dávají různé velmi zajímavé dokumenty o porodech, o mateřství a rodičovství vůbec. A tento dokument o této porodnici jsem tam viděla. Takže mě to napadlo. A když jsem otěhotněla po druhý, tak jsem se tam odjela podívat do té porodnice a zjistila jsem, že to není žádný problém tam odjet. A když jsem se ptala na finanční podmínky, tak se mě ptali, jestli mám evropskou kartu zdravotního pojištění. Já jsem jim říkala, že nevím. No tu mám. Protože nevím. Protože mi to nikdo nevím. Co, máme jí? Mám. A oni řekli, otočte, jestli tam máte modrou stranu a hvězdičky. Já říkám, mám. A oni říkali, no tak máte. A tak jsem říkala, no tak, a oni v tom případě jste jako belgický občan a můžete přijet porodit, není problém. Takže a důležitá zpráva. Takže jsem pak musela ještě přesvědčit manžela,
jdete do Bulharska. No. Což nám tady neříkají, jo? Tady furt vlastně nám tvrdí, že to není možné, že se musíme člověk jistit, takže prostě tohle nemůžeme dovolit. Tak já jsem si to dovolila, protože nesouhlasím s českými podmínkami v českých porodnicích, tak jsem si dovolila odjet někam, kde se mi to líbí. Já možná ještě řeknu, Káťo, skočím ti do řeči, protože ty to možná zapomeneš. No. Když jsem se jí ptal, proč jako jela rodit do Belgie, tak ona řekla, no protože já budu rodit, rodím dvakrát, třikrát za život, těch porodů není tolik. A já chci, aby můj porod byl takový, jaký chci, abych si ho užila, aby ten porod za něco stál, protože jich nebude tolik. Pro mě je to rituál, je to pro mě svátek, přivést dítě na svět. A tak jsem to prostě chtěla udělat nejlíp, jak jsem v tu chvíli si byla schopná představit. A to se mi hrozně líbilo. Ano, a tady takový, já bych asi neřekla, protože mě to přijde samozřejmě. Jakože, ale jako, já myslím, že každý má právo na to porodit, jak potřebuje. A na to, aby ženy rodily se epidurálem, tady právo mají, ale na to, aby ženy rodily přirozeně bez zásahu a byly respektovány jako jeden celek s dítětem, což pro mě byla další nejdůležitější věc, že mě nikdo nebude oddělovat po porodu od mého dítěte. A to neznamená jejich, že vám na 5 minut ukážem dítě, pak ho na 20 minut někam odnesem a pak už spící dítě vám přinesem a pak ho zase na 2 hodiny odnesem a pak když se osprchujete a ukážete, že stojíte na nohou, tak vám ho dáme. Jo, tak to a tam to je teda jak? Tam to je tak, že na to dítě nikdo nešahá. Tam vy jste jeden celek, vy a dítě. Tam by miminko nebylo nějak popsaný, nic prostě žádný čísla, aby nás dohledali spolu. Protože byla stále se mnou. Nastal jeden malý moment, kdy těsně po porodu jsem jí dostala do vody, teda ona se pak... Takže ti to od začátku, jak probíhá porod? Trošku to přehazujem se. Porod probíhá, bolesti jdou. Chodíte bazénu? Chodíme bazénu. Specialita této porodnice je, že porodní sál je bazén, velký asi tak jako 2x výřivka, takže se tam nedá moc plavat, ale dá se tam příjemně chodit. Jsou tam různý schůdky, jsou tam takový různý balóny, na kterých se nevokví ty nadlehčovadla, že se člověk to může opřít. A pak je taková veliká prosklená vana, do které probíhá to samotné narození toho miminka. Ten bazén je na první dobu porodní a je to teda nesmírná úleva v těch bolestech, ta teplá voda a ten prostor, kdy se jako můžete pohybovat a můžete stát, jo, což vlastně všechno tohle vyvinul ten pan doktor Ponet, který je trošku speciální tím, že když se stal lékařem, tak si neřekl, no, tak to budu dělat jako všichni, ale začal se zajímat o ten přirozený proces toho porodu a dospěl k určitým věcem, který si začal prosazovat a díky tomu vlastně vznikla ta porodnice. A on zjistil, že ta voda je bezvadná, ale že je důležitý, aby ta žena byla vertikální, pokud potřebuje, protože ta hlava tlačí dolů na ty cesty a oni se otvírají. A takže udělal bazén, nejenom vám. Je tam delfín, bazén? Je tam nad delfín, delfín je nad bazén. Bohužel ještě v bazénu není. Je tam nádherná taková freska delfína. A co jsem, jako zjišťovala jsem pak až během toho porodu, já jsem si říkala, to musím vyzkoušet, to mě prostě strašně zajímá, jak tohle jako funguje prostě. A úžasný bylo, že já když jsem teda přijela rodit do té porodnice, tak já třeba nemám ráda, když mě u toho porodu někdo ruší docela dlouho, takže ani tam jsem nejela jako hned. A jsem se trošku lekla, abych neporodila v tom pronajatém bytě, tam jsem Ostende. Takže jsem pak vyburcovala manžela, že už teda jako jedem, že už asi jako nemůžu stát zase na těch 4. Takže my jsme tam jako přijeli a paní asistentka říkala, že už jsem moc otevřená a že musím do vany. A že už do bazénu mě nepustějí. A já jsem začala řešit, když to nejde. Já jsem sem přijela vyzkoušet ten bazén. Jak musím dostat do toho bazénu, jako mezi těma bolestma, teda, který jako plynuli. Takže jsem byla odvedena do té úžasné teploučky vany a furt jsem jako řešila, jak mám vyřešit ten bazén. A do toho teda přišel pan doktor Ponec, což je taky další důležitá věc. Pana doktora neplatíte zvlášť. Pan doktor je součást té péče. A když přijedete do porodnice, tak se zeptají, který pan doktor je vaším lékařem a automaticky ho zavolají. Jo, není to tak, že mu platíte 20 000 českých korun nebo nějaký 1000 euro nebo já nevím co. Je normální součást péče. Takže když přišel pan doktor, usmál se a řekl, pracuješ dneska tvrdě v noci, co? A přišel v kalhotech a v košili, tak jako tady jste vy, pánové, jako, protože on nechodí píle. Nebyl vydezinfikován. No, tak já jsem tak jako na něj koupila, říkám si, jako u něj by to mohlo projít, ten bazén, jako. A pak teda on udělal to, že protože Olivka byla, že už jako, že měla vysokou hlavu, tak jsme se dohodli, že pustí vodu takzvaně. To znamená, že byla už nějakých 8-9 cm, že jakoby praskne tvar plodový vody, která někdy oteče před porodem, někdy během porodu, někdy až úplně jako pozdější.
No a řekl mi, že mám být vertikálně, tak já jsem řekla, a můžu do toho bazénu? A on řekl, a ta asistentka, no, že už jako, a on, víš tak. Takže jsem v tom bazénu byla asi na 3-4 kontrakce, protože pak už mě zase znali ven, že teda musím jako do toho, do té vany, aby, se ne, aby on za mnou nemusel skákat ty košile a chytat to dítě někde uprostřed bazénu. Takže jsem ten bazén vyzkoušela. A je to opravdu úžasný teda, jo, protože si člověk může stoupnout, může si tam lehnout, může se prostě rozkročit. A co je bylo úžasný, že si může ponořit celé. Že se prostě při tom jakoby návalu té bolesti může jako celý potopit, což bylo teda fakt super. To jsem jako vyzkoušela a to tak jako zvláštně najednou jako všechno se změní, že člověk tak jako se docme jinde. No a pak teda jsme přišli do té vany a pomalinko jsme spěli k tomu, že ta hlava se dere ven. A tady bych chtěla zmínit hrozně pěkný věty pana doktora, který jako koukal ven a říkal, čeká na úsvit. A když pak jsem jí tlačila, tak... Taky řekni, že tam zhasli vlastně. Ano, a když se pak teda ta hlava začala opravdu drát ven, u toho opravdu nebyl nikdo jiný než ta porodní asistentka, která mě přivítala a on. Žádný dětský doktor se nehrnul do místnosti, když už jde to miminko ven, tak jako běžný bývá, že se tam nahrnou dětský sestry, dětský lékaři, popřípadně nástrojářka, která tam připravuje ty nástroje těm lékařům a ještě nechají otevřený dveře, aby jako do revokola, aby se mohli tak podívat. Že? Tak to se samozřejmě nedělo a ještě, tam teda málo světla bylo, ale ještě to málo, co tam bylo, vlastně stlumili a pustili hudbu. Takovou, myslím, že to byla Eňa, něco takového jako klidného, příjemného. Což mě už teda bylo úplně jedno. Ale bylo teda moc příjemný to, že se tam nic jako neměnilo. A ještě bych chtěla říct jednu věc, kterou jsem objevila, když jsem při jedné kontrakci tak pootevřela oko, že oni s tou kontrakcí chodili se mnou. Jakoby, jo? Při té kontrakci ta žena většinou se jako noří plně někam a čím blíž je narození toho dítěte, tím blíž si žena myslí, že umře a že už prostě je úplný konec. A noří se ještě hloubš a hloubš. A já když jsem tak jako při té jedné kontrakci to otevřela oko, tak jsem viděla, že paní asistentko měla i podobnou věc. To bylo docela vtipný, ale jako bylo to vlastně hrozně fajn, že jako, ne že by úplně, ale že tak jako, kdybyste si představili, že jde vlna, tak oni jako by jeli na tom surfu jako se mnou. To bylo taky příjemný. A pak, když už jsem tlačila Olivu, tak pan doktor, protože to teda byl porod, takže já jsem tam říkala, že tak to vypnu a že konec a říci domů. A v tuhle chvíli se opravdu uvědomuji, jak je hrozně důležitá ta podpora, ten doprovod, jo, který doprovází tu ženu toho porodu. Protože nevím, možná některý ne, ale v určitou chvíli, jako kdyby přišla a řekli, že udělají císařský řez, tak já řeknu jasně ne. Protože prostě je to zážitek, kdy je to druhý dítě a pokaždý jsem musela překročit samu sebe a rozhodnout se prostě, že jdu někam, možná fakt umřu, jako, protože to je takovej moment, kdy vlastně si říkáte, no tohle ne. A to dítě se jinak nenarodí, takže vy musíte jít dál. A je zajímavé, že vždycky, když se jakoby překročí tenhle ten práh, tak ta bolest zmizí, už není. Už je jenom nějaký zvláštní tlak, jako, ale je to teda namáhavý. A on pan doktor, když nějak jako viděl, tak mi říkal, Pančo, ukaž mi svoje dítě, já jsem na něj strašně zvědavý. Ukaž na mě, jak je vypadá. Tak věty v českých porodnicích znějí, no jestli to jako paní nebude, tak bude císař za chvíli, jo. Známí, jaký prostě umí... Takhle císař, to zní krásně. Ale vám budeme muset zatlačit na to břicho, aby jsme to dítě teda konečně dostali ven. Tak to vůbec ne. A třeba taková další věc, která je moc příjemná, byla, že miminko, když prochází tou dělohou, tak jakoby projde balonkem, že musí vystrčit hlavu jakoby z roláku ven, jakoby skrz to děložní hrdlo. A v určitou chvíli můžete ty mámě trošinku pomoct, když to třeba trochu jako blíl, to popisuje Ingeborg Stadelmann, což je porodní asistentka z Německa, která napsala krásnou knížku Zdravé těhotenství a přirozený porod. A pan doktor to dělal taky, což jsem si zjistila až poté, když jsem se tak jako pročítala, že takhle nás vydával mi jemně břicho, vlastně jí pomáhal dostat se skrz to. To byla taková jako jediný zásah a jeho stahání na břicho. Jako pak vykoukla ta hlava, pan doktor, včera jsem se ocitala opravdu už úplně v jiných světech, tak já když jsem si odevřela ty oči, tak on říkal, hlava je venku. A já jo, jsem si na ní mohla sáhnout. V tu chvíli nastal ten moment, který pro mě byl teda velmi důležitý a já jsem tady s ním začínala. Ta hlava kouká ven a obvykle se říká, tlačte miminko, ať už je venku. A on říká, nic, necháme to. Počkej na mě.
nebo my jsme nevěděli, že to holka, takže počkáme na miminko. A opravdu, já mám z toho porodu, no, ten porod mám natočený, shodou okolností, nebyl to plán, stalo se to. A je to docela dlouhá chvíle, kdy jakoby se nic neděje. A to dítě jenom má tu hlavu venku a je jakoby napůl venku a napůl uvnitř. A nic se neděje. A je plný klid. A je pod vodou. Je pod vodou, samozřejmě, no, ta voda je někde tady. A pak se stane taková věc, že ona sama začala se hejbat v tom břiše. Začala se napáčet a odrážet se tady těma nohama od ty žebra. Což bylo teda úžasné, protože to jako člověk se na to kouká zároveň ze zvrchu, jo? Sice vidíte, ale je to strašně zajímavé, protože to najednou máte napůl v těle, napůl venku a cítíte, jak to dítě v tom těle se jako otáčí přes se těma nohama od ty žebra a v tu chvíli se narodí potom. A možná 3 minuty, 4 koukala jen tak, jako jestli kdy, jestli už teď. Předvádí ten pohyb. Přesně, jo. Takhle to asi bylo. No, a vlastně pak pan doktor Olivku tak jako povozil pod vodou, to jsem viděla až pak na tom videu, na tom záznamu. A potom ji jako podal pod tou vodou a společně jsme ji vystihli. V tu chvíli se tam miminko teprve nadechne, protože se nadechne podle reflexu teprve, když se setká se vzduchem. To video tady máme. Říkali jsme si, že ho ještě tak pustíme na konci besedy pro zájemce. Můžeme potom pustit 10-minutový porod, Kátin. A je to fakt jako porod. A uděláme to takhle, protože kdybychom ho chtěli pustit teď, tak tady by musel stát podstavec a na něm projektor. A to jsme si říkali, že by to překáželo. Asi bych to udělala i pro zájemce. Pro zájemce. Jako rozhodně není jako... Není to někoho... pro nezájemce. No a vlastně to miminko dostanete na tělo a v tu chvíli už proběhnou všechny ty úžasné včety. Obrovská odměna, o které se tady moc nemluví. Ono se tady vlastně moc nemluví o tom, jak ten přirozený porod probíhá v tom smyslu, že opravdu ty hormony v těle ty ženy fungují úžasným způsobem. To znamená, že při těch bolestech se dostáváte jinam, jste odměňovaný takovým jako úlevou, jakože opravdu to člověk nevnímá. A potom porodu prostě už okamžitě, to pryč, okamžitě, neuvěřitelný prostě. Mám ty český paměti, tak to. Takže jsi nebyla nestřížena? Ne, právě, že tohle miminko vážilo 3800 gramů, což je docela velký miminko. Mé první miminko vážilo 3100 gramů, což je skoro bylo méně. A to bylo nastřiženo, protože se to tak dělá běžně. Tohle miminko nastřiženo nebylo. A odpoledne už jsem normálně seděla, povídala jsem tam, vesela jsem rozprávila, což s nástřihem moc nejde. Jo. A mě ten nástřih Petra to krásně popisuje, jak o tom mluví, protože použiju tvoje slova, jo. To se mi strašně líbí. Oni tvrdí, že nastřiháváme vás proto, aby jsme vás preventivně ochránili před tím, že se vám ta hra zporaní. Což se samozřejmě může stát. Ale většinou se to stává jenom na povrchu, protože tam je několik vrstev té tkáně a to poranění samozřejmě se stane v místě, který je nejslabší, to znamená, že nezraňujeme zdravé místo a většinou je to jenom povrchově. A když se stříhá, tak už se jde rovnou do té druhé vrstvy té tkáně. No, takže mi to přijde taky podobně, jako kdybyste jeli třeba nahory a oni vám říkali, můžete si zlomit ruku. My vám ji tam zlomíme ona vám pak líp zroste, protože my to perfektně zlomíme a pak to jako dobře sestavíme a necháme to dobře srůst. Tak jako mi to přijde hrozně jako stejný v tomhle směru, no, protože je to, já jsem zažila, právě jsem zažila obojí, já jsem zažila nastřižený i nenastřižený, je to teda obrovský rozdíl. A od té chvíle byla s tebou? Od té chvíle byla se mnou až na pár sekund, kdy si pan doktor Ponek ještě podržel. A je zajímavý, já si to vůbec nepamatuju. Já jsem to zjistila až z toho záznamu. A je tam krásně vidět, jak to dítě, i tohle málo, jak ho rozhodí. Protože já si jenom pamatuju, že v určitý chvíli začala poplakávat u mě. A furt jsem řešila, proč mi tak poplakávala v určitý chvíli. A teď jsem si pustila ten záznam, který mi přišel asi po 2 měsících domů. A říkám, vidíš, on jí vzal do ruky na chvíli. Ale teda asi tak, že byla asi takhle daleko ode mě. Stále jakoby ponořená ne hlavou, ale tělíčkem do té teplé vody a jenom jí tak jako asi prohlíd, co asi tam potřeba je udělat a zase mi hned vrátil. Myslím, že je to v řádech sekund, co jí takhle měl v ruce. A jinak od té doby sama jsem si musela stoupnout z té vany, přelíst na lůžko, kde se porodila placenta. Všechno s podporou obrovskou jejich, abych to dítě udržela nebo kdyby padalo. Okamžitě na nás dali teplé lučínky, okamžitě jí čepičku dali na hlavičku.
teplý ručníky vyměnili po určité chvíli, když vychladli za další teplý ručníky, pak nás přesunuli na postel, ty postele nás vyvezli na pokoji. A nelehli si k vám? Co ví? Bonet ležel ještě dva dny. Ivana doma vždycky přilehne. Vždycky jsem tak jako rozhodně jako atmosféra, že se to... A pediatr přišel se za 3 hodiny a poodkryl peřinu, že jsme leželi teda spolu, poslechl její srdíčko, prohlédl se fontanelu na mém těle, nevzali do ruky. Ona spala, řekla děkuju, až budete chtít zvážit, tak mě zavolejte. Takže od té doby na ní nikdo nešák. Já jsem si ji donesla na váhu, kterou jsem měla na pokoji. A další úžasná věc, kterou bych tady chtěla zmínit, je, že tam se o vás starají jenom porodní asistentky. To je veškerý nelékařský personál té porodnice. To znamená, že tam nejsou dětské sestry, ženské sestry, já nevím, nějaký nutriční sestry, pojící poradkyně, já nevím, co všechno. Protože kompetence porodní asistentky je starat se o ženu v těhotenství během porodu a v 6 nedělí a o fyziologického novorozence. A tam to takhle funguje. A je vidět, že to je správně, protože ty ženský to samozřejmě baví. Takže oni jsou v pohodě. Je úžasný, že potkáte toho člověka, se kterým jste rodila. Protože oni přijdu do práce a řeknou si, hele, Mašku, porod, kdo jde? Já, to jenom tak, já teďko. A všechny potkáváte. Je se k ní, kterou jste rodila, a ostatní potkáváte. A oni přijdou a říkají, jo, co máte dneska? Naučili se kvůli tobě česky? Skoro. Ne, to je porodnice. Já taky. Jak jste mluvili? Vlámsky nebo valonsky? Anglicky. Angličtina v pohodě, i uklízečka mluvila anglicky. A jediný problém byl, že uklízečky všude hlučí, i v této porodnici. Ale když jsem je upozornila, že hlučí, tak se s usměvem omluvili. V české porodnici mi vynadali. No. Ale jakoby to je fakt hrozně fajn i v tom, že vlastně ten porod není jenom fyzická záležitost. A kolik teda je Olivii? 4,5 měsíce. 4,5 měsíce. 22. června jsem. Se slunovratem to spustila a vypůla ráno 22. června. No. A je to takový, že si myslím, že je hrozně důležitý, že máte potřebu si o tom zážitku povídat s lidmi, kterým toho byli. Což ty porodnici nejde, protože nepotkáte v té běžné porodnici. Když to tady jo. A myslím, že to je hodně důležitá součástí péče. Stejně tak, když rodíte doma, tak máte svoji porodní asistentku, která za náma pak chodí vás kontrolovat a můžete se bavit. Protože jeden první den nás napadá jiný věci, druhý den jiný. A je to opravdu, není to jenom fyzická věc, je to věc, která se týká vlastně celého člověka. Takže to bylo úžasné, ale vlastně to bylo úplně normální. Prosím tě, Káťo, a jsou nějaké chvíle, kdy Olivii odloží? Jo. Jo? Já bych věděl, jestli to je úplně jo, tak. Ne. To by mě asi nějak plný zuby, tak mi to je. Tak jo. Tak tohle bylo takové, dejme tomu úvodní slovo Káti Šrejsové o tom, abychom si udělali představu. Celé mě to stálo 230 euro, z toho 25 euro mi má pojišťovna ještě proplatit. Většina těch peněz je za tu hotelovou službu té nemocnice, to znamená pokoj. Tak to je pro tu představu. Jo? Chcete k tomu někdo něco povědět, Ivana, Petra? No, já bych jenom řekla, že já jsem si neudělala dovolenou, a já jsem byla na světovém kongresu porodních asistentek nižní a teď se zrovna v tu dobu a to nešlo přesunout, ale je to super, no, každému se asi nechce rodit do vody, ale měly by mít ty ženy právo porodit tak, jak chtějí, jak potřebují, protože je to posvátná chvíle. Ostatně každý rok si ji připomínáme, že jo. Ještě tomu řekla, že to jsem zapomněla, že tam samozřejmě nikdo nepodepisuje, že musí porodit do vody. Tam to je jenom možnost. Samozřejmě se dá porodit na zemi, v kleče, kdekoliv. Jenomže je to tam tomu vybavení. Jenom aby jsme to učili. Žena si třeba může zvolit teda polohu, ve které bude. Můžeš klečet, můžeš sedět, můžeš stát. A jaký jsou všechny možnosti takhle na porod? Ivano, co je nejlepší? No, to je otázka pro každého nejlepší. Ale já se samozřejmě vedu statistiky. A musím říct, že jsem byla sama překvapená, že více než 50% žen, kterým jsem asistovala u porodu, a tím pádem měli svobodnou volbu v
toho, jak porodí, tak porodili v různých polohách kleku. Což potvrdila tady Míša se svým domácím porodem, který byl večer. Ty teďka ještě nechceš se mít, ještě necítíš tu chvíli. Já bych ji šla uspat, může se? Jdi uspat. Tady se může vystřídat třeba matka s dítětem, abychom tady stále někoho měli. Maminku s dětskem. Víš, asi sem sedne takhle, aby tady byla maminka s dětskem, aby nebyli zmatení diváci u obrazových dětí. Že najednou někdo chybí. A je tu maminka s dětskem. 6 týdnů teda? No. 6 týdnů Mia. Mia. Rozena doma. První dítě. První dítě v porodnici ve Vrchlabí, kterou jsem tenkrát vnímala jako hodně přátelskou pro dítě i pro matku. A přesto jsem se až vlastně teď po narození mi uvědomila své 5leté trauma z toho prvního porodu. Až vlastně teď cítím, že to byl léčebný proces a tohle jsem druhý porod pro taková iniciace ženství. Do ženství. Jsem tam poprvé cítila velkou sílu svojí toho vesmíru a bylo to hodně silný zážitek. To byla teda doma s asistentkou? Ano, tady s kolegyní malý vnoučkou. Jo, s Maruškou vnoučkou? No, tak to já ještě znám z divadla sklep. No. Kolik časy, kdy Maruška pobíhala po jevišti a házala po Vodlovi balónem. A dneska je porodní asistentkou. No. A všechno bylo v pořádku? Všechno bylo úplně naprosto. Vlastně jsem ani necítila žádné bolesti. Byly to tlaky, které se dali úplně úžasně zvládat. Bylo to pěkný. Tak hezký zážitek. Krásný porod. Míša doporučuje. Míša doporučuje. My se toho bojíme, jo? My se právě bojíme tý ženský. No to, já jsem to opravdu proto. Já jsem tentokrát jako fakt nešla proti tomu a šla jsem s tím. A bylo to mocný, jo? Bylo to silný a nepustila jsem tam žádný strach, nepustila jsem tam žádný obavy. A prostě to šlo samo a opravdu to funguje. No. Já bych tady připomněl tu Dianu Ostrovskou, která rodila své druhé dítě už sama, jen tak na trávu za domem, tam už nebyl nikdo. A když jsem se jí ptal a říkal jsem jí, ty jsi byla úplně sama, ona, jasně sama, to už bylo druhé dítě, to už jsem věděla. Já jsem říkal, ty jsi se nebála, že se třeba nějak natrhneš, a ona, to si musíš dát zahřátý kafe, to si rozehřeješ kafe a přes nějakou látku si to jako přiložíš, to tě krásně roztahne. A pak říkala, já se tak hezky při tom porodu roztáhnu v kříži, mě ty porody dělají tak dobře. Oni žijou s Davidem na biofarmě, žijou si tak jako svým svérázným životem. Na Ekofilmu vlastně byl film o jejich dceři, která se jmenuje Amia. A ten film se jmenuje Tak to vidím já, Amia. A je to 5letá Amia, která tam, je o ní je ten dokument. A její bratr se jmenuje Shiva, ten, co byl rozen jen tak na trávu s domem. A tam právě v tom filmu ta Amia takhle chodí a říká, a tady mě máma rodila. A teď se tam pasou zrovna nějaký ovce. Jo? A kolik vlastně dětí může takhle to říct? Jo? Tady mě máma rodila. Já jsem si jednou ocitl, promiňte malou vsuvku, ale docela se mi zdá, že to patří k tématu. Protože já si myslím, že tématem porod je dobré téma, ale tématem by mělo být početí. Početí. Jak se vlastně počíná to dítě, proč to dítě počne, proč ti rodiče zda ho chtějí nebo nechtějí, zda vznikne tak jako by mimovolně někde, jako že se to tak stalo, anebo jestli je to vědomý proces. Zda se chystají na to početí ti rodiče. Já myslím, že od početí by to mělo začínat. A mně se stalo po jednom představení v Třinci, že mě tam navštívili, já jsem hrál v Třinci a moje babička pocházela z Karpentné u Jablunkova. A ptal jsem se mého táty, jestli nemáme nějaké příbuzné ještě tam u toho Třince, že tam budu hrát. A táta říkal, no už jsou tam jedině nějaký Ščigelovi. Tak jsem tam z jeviště řekl, jestli náhodou tam nejsou Ščigelovi, že bychom měli být nějak jako příbuzní. Nikdo se neohlásil, nikdo nic neřekl, nikdo se neozval. A pak jsme jeli po nějaké době znovu do Třince hrát a mně přišel takový lísteček, že jsou jako tam, ta teta a ty nějaký sestřenice, jestli se můžou stavit po představení. A po představení přišla teta, 80letá a nějaké ty její dcery. A teď ta teta byla ohromně podobná mojí babičce, že jo, tak to byl takový pro mě silný. A oni říkali, ježiš Jarko, no musíš se někdy stavit u nás, my tady bydlíme vedle, to musíš přijet na návštěvu. A pak moje žena se rozhodla, že půjde na pobyt ve tmě a byla týden ve tmě v Dobré u Frýdku místku u Jirky Oceánského. A tam
Poté, když jaksi vycházela z té tmy, tak já jsem pro ní jel. A telefonoval jsem s tou tetou, že to je nedaleko Frýdku místku, a říkám, že bychom možná přijeli s Ivetou na návštěvu. A tak jsem tak jako ladil Ivetu na to, jestli až vyleze ze tmy, že to jste týden ve tmě, taky takový druh porodu, sebeporodu, jestli bude mít náladu jít navštívit tetu, kterou nikdy neviděla. Můj tetu. A ona říkala, no tak já nevím, co se bude dít, až vylezu ze tmy, že jo, na co budu mít náladu. Pak jsem tam pro ní přijel, lidé, když jsou týden ve tmě, tak většinou ten zážitek je pro ně ohromný, toho přechodu potom do té jakoby reality, do toho, čemu, co si myslíme, že je realita. A je to pro ně silný, většinou pláčou, je to, takže žena byla zasažena silně. Všechno jim připadá krásný, stromy, všechno je úžasný, že ona byla nadšená, že i já jsem hezký. A nějak to jí tak jako naladilo, že by jela za tou tetou. A teď jsme přijeli tetě a my jsme tam přijeli celkem neohlášeně, teď oni, jste tady výborně, pojďte ráno. A teď mě vodili takhle potom do Měslín, kde jsem byl poprvé v životě, a najednou v jedné místnosti teta řekla, tady tě vaši dělali. Já říkám, jo, tady to bylo. A ona, jo, tady to bylo. Říkala táta, říkala máma, to bylo tady u nás, tady. A já jsem zvedl telefon, mobil, a zavolal jsem si mu tátovi. Říkám mu, nazdár, hele, jsem v domě a v pokoji, kde jste mě s mámou dělali. Jestli pak víš, kde jsem? A táta řekl, možností je víc. A já jsem mu říkal, no jsem v Jablunkově, tak jsem už věděl, kde to jsem. A je to opravdu zvláštní pocit, když stanete na místě, kde vás jako počali. Je to zvláštní pocit. Není to jako ledajaký. Není to lhostejný. Jako, skutečně mi to zaujalo. Sem najednou se pohybujete v posvátném prostoru. Tady to bylo. Tady to bylo, když jsem ještě nebyl a už jsem se jakoby v prvopočátku, první to cinknutí, spermie o vajíčko, nastalo tam. Tak to bylo pro mě takový posvátný moment, že jsem se mohl ocitnout i na takovém místě. Tak takovou jsem dal jenom vsuvku, že si myslím, že by taky to početí mělo být podstatným tématem vůbec toho, jak děti tedy vznikají. Že by naše civilizace už mohla se stát vědomější. Já bych teda k tomu jenom takovou, teda když už o tom mluvíš, jo, že tak jako nebudu to jako magor možná, ale že já jsem s ní komunikovala od prosince 2009. Mm-hmm. Asi povídali. Kočata je v říjnu září 2010. Mm-hmm. A počata byla tak, že teda normálně, ale jako... Došlo jako testy. Ten měsíc jsme spolu spali jednou, 8 dní od začátku menstruace, což je dost neobvyklý termín. A já jsem jenom řekla, že už může. A předtím probíhaly jako mnohem hojnější měsíce, nechráněné měsíce. Ani. Jenom chci říct, že to jako proběhlo takhle s ním. A že teda to bylo hrozně pěkné, protože už od toho prosince jsem tak si říkala, jo, když jsi někde, tak ještě počkej, tak jsme to domlouvali, že jsme to takhle vyladili. Takže my víme přesně kde a kdy. Mm-hmm. Tak jí to můžeš jednou ukázat. Tak jí to můžu ukázat. Až jí bude 50, víš? Jo, se těším, až se tam přece. Já jsem se to dozvěděl v 50. 50 let nevědomosti. My jsme si u Adriánka taky viděli, toho staršího syna jsme věděli taky kde a kdy. Že taky to byla taková nějaká konstelace, že to mohl věděl, když jsme byli někde tam na Moravě, na výletě. A já jsem to říkala... Na výletě jako tak? To miminku a hned prostě při kůčku s miminkou přišlo. No a já jsem to říkala tomu panu doktorovi, že jako vím, to se musí spočítat. A teď vůbec jako můj výpočet, který opravdu musel být, tak to tak absolutně vůbec... Vy se do toho nepleťte, matko. Nám to spočítáme. A bylo to potom také podle tvýho výpočtu? Ta doba, to je... Jo? Nejasně, to bylo úplně jasný, ale... Ne, a to taky není špatný, ne? Já to přesně vím, pane doktore, vy nevíte nic. Vy co tak asi víte? Co na vás koukám, vypadáte, že neumíte do pěti počítat. Tady to dáme do počítače a my vám řekneme, kde to bylo a kdy. Řeknu vám i s kým. A já teda musím říct, že to není
není pro mě úplně překvapivý, protože já jsem zjistila, že se podobné věci lékaři a lékařky už učí. Protože mám doma tlustou knihu o porodnictví českou, kde je věta naprosto odborným jazykem psaná tlustá učebnice, kde je věta: anamnéza není to, co vám pacientka naoslí. Na oslí. To je ale pěkné. To si všichni taky osvojíme vedle toho příserný, to je docela příserná věta. Takže máme přísernou větu dnešního večera. Anamnéza není to, co vám pacientka naoslí. Prosím, opakujme všichni. Anamnéza není to, co vám pacientka naoslí. Tak, to jsou teda Barandova. Krásný. Tak pánové, a teďka vyzvu Laca a Pěra, jestli k tomu něco mají tady k porodu, protože třeba vím, že Pěrovi děti, nebo jedno, se rodilo obě, doma, obě se rodili, vlastně Ivano? Rodili se přímo a Ivana byla u toho, kde byli počatí. Rodili se tam, kde byli počatí, Pěr je puntičkář. Lituju, že jsem tu možnost neměl, my jsme měli... Co, oči dítě? Mám dvě děti, ale my jsme měli přesně tu traumatickou jako příhodu z toho prvního porodu, tak silnou, že já jsem musel 6 roků přemlouvat jako svoji ženu, aby jsme jako šli do toho dalšího dítě. A všem to spočívalo? Ale samozřejmě my jsme nemohli do Ostende, to je to ne? V té době jak ještě nešlo. Počkej, a v čem bylo to traumatické zářízení? To já asi tady nechci nějak popisovat, prostě to v té porodnici nebylo úplně jako ideální, se vším všudy od začátku až do konce. No a to bylo tady v Praze, že mám jako manželka, my jsme žili v Košicích tenkrát, manželka chtěla rodit v Praze, že tady měla maminku. Jako, jako nejbližší osoba. Tak z Košic do Prahy se rychle zajedal. No tak to bylo právě, to byla ta naše možnost, jako nejdál na západ, kam to šlo z Košic rodit, šlo do Prahy, jako Ostende bylo za tím, na tím drátem. Takže to nešlo, no. Takže pak to bylo složitější a pak jsme rodili teda zase v porodnici, ale už to bylo teda o poznání lepší, to už bylo po revoluci. Já jako fakt musím říct, že ten rozdíl byl jako viditelný. Posouvá se to i tak? Posouvá se to možná pomalu, nebo já nemám samozřejmě zkušenost, ale ten rozdíl je prostě vidět. U toho druhého porodu už jsem třeba mohl být. Pro mě to byl veliký zážitek, musím říct, u prvního to nešlo. A bylo to pro tebe velký zážitek, hezký, jo? Byl to pro mě veliký zážitek, ano. Myslím říct, že jo, myslím, že tam byl takový ten postoj těch sester, jakože oni tam měli, tam bylo to porodní křeslo. Vedle toho byla židle pro tatínka. A tam byl udělaný takový jako vinkel kachličkovaný. Jako, že když ten tatínek jako... Takový nespadl na zem, jako popřel. Jako, seďte a vůbec se nehýbej. Ano. A že jako můžu manželku držet na ruce. No, shodou okolností já jsem studoval biologii a tyhle věci, jako že bych kolem vidět krev, to jsem neměl. Jo. A takže jsme si to užili, já musím říct, že to bylo asi. To bylo taky v Praze? Bylo také v Praze. Bylo v porodu. A ty jsi, Pierre, byl u porodu? No já mám 3 děti a byl jsem u všech porodů. Ale jako, jak takhle naslouchám tady tomu, o čem tady mluvíme, tak já se prostě neobráním trochu jinému úhlu pohledu. Protože se pokouším podívat se na to, jak by tuhle debatu asi vnímal Indián. A Indián. Já si myslím, že by musela být nesmírně, že by byli udivení, jak se může o tak přirozených věcech tak sáhodlouze komplikovaně hovořit. Neboť indiánka, každá indiánka byla vždycky zvyklá rodit sama. Nenapadlo by jí, že by jí u toho měl někdo pomáhat. A ani jí nenapadlo, že by mělo to nést sebou nějaké riziko. Naopak to byla pro ní vlastně posvátná chvíle. O své ženské síle těžko pochybovala. A indiáni uměli bydlet v týpí, protože věděli, že mráz se před týpí zastaví. Ale toto je úhel pohledu, který bych chtěl jenom jako tady taky jako vnést, neboť se mně zdá, že všichni jsme jak nemocní. Tak z tohoto úhlu pohledu. V tom případě já se musím vnést úhel pohledu té slonice. Protože na to se koukněte, pokud jste to neviděli, existuje na YouTube
z 9.9.2009, shodou náhod, to datum je takové dobře zapamatovatelné, 9.9.2009 v Bali. Na Bali v zoologické zahradě rodila slonice a je z toho záznam, videozáznam. A on jednu dobu hodně takhle běhal, posílali si to lidi mezi sebou, protože tam došlo k takovému fenoménu, kdy ta slonice, u které nikdo nebyl, protože taky kdo by se přiblížil ke slonici, která rodí, tak prostě porodila sluně. Už sama o sobě ten, jak sluně vylezalo ven v tom vaku obrovském, jak vypadlo, bylo nádherný sledovat. Pak to sluně spadlo na zem a ono nedýchalo. Působilo, že je mrtvé. Prostě leželo tam bezvládně leželo na podlaze. A ta slonice se tak jako na ně podívala, pak se k němu otočila zády a začala do něj kopat nohama. A v první chvíli si člověk mohl třeba myslet, že ona ho odmítá, jo? Že je mrtvý a ona tak do něj kope, jakože, že ho nechce. A ona na něj takhle párkrát kopla těma zadníma nohama a znova se otočila, podívala se na něj, pořád se to sluně nehýbalo, tak ona do něj tak jako šťouchla zase, pořád se nic nedělo a ona pak vzala chobot svůj a namotala ten malinký chobot toho sluněte a takhle tak jako nadzvedla to sluně malé a ono najednou udělalo a nadechlo se. Začalo dýchat a ta slonice ho tak jako nabouchala chobotem nohama, postavila ho na nohy a sluně tam začalo tak jako trochu lehce, si pamatuju, že právě tou jednou přední nohou tak jako srandovně chodilo. A pak tam jenom psali, že sluně prosperuje, že já nevím kolik kilo už váží, že už mu je rok a to. A tam bylo vidět, jak ta moudrost těla, inteligence těla, jak je hluboká. Jestliže si přece poradí slonice a jestliže slonice ví, co má dělat a ví, jak oživit zdánlivě mrtvé sluně, tak přece by se mohlo připustit, že by i ženy mohly mít určité povědomí o svém porodu. A tohleto video je nádherný, pokud jste ho neviděli, tak si ho tam najděte. Bude tam něco porod slonice na Bali nebo něco takového. 9.9.2009. Je to krásný vidět právě, co to je ta inteligence univerza nebo toho kontinua, jak tomu říká Lidlofová v té své knize Koncept kontinua. Toho kontinua vesmíru jako kontinua inteligentní moudrosti, která sebe sama vytváří, sebe sama tvoří, množí a samozřejmě ví, co dělá. Takže v rámci konceptu kontinua se předpokládá, že dětské tělo je nadáno ohromnou inteligencí, umí spolupracovat. Ivo, nazdáj. Umí spolupracovat při porodu. Ženské tělo je nadáno ohromnou inteligencí. A čím víc jakým vyřadíme strach, čím víc vyřadíme ty obavy a celou nějakou tu, takovou tu pseudoracionalitu, která nás vlastně jenom ovládá a zavírá a blokuje, tak tím lépe naše těla vědí, co mají dělat. Tak, jak je tady v meditaci, tak, jak to tady ví Pavel, který... Já jsem, Pavel, o tobě několikrát mluvil. Dneska se tady sešlo fakt dobře. Tady je Pavel. A Pavel vyniká tím, že před dvěma lety odložil boty a chodí bez bot. Ten člověk chodí bos, ale prostě v zimě, v létě chodí bos. Já nedávno jsem ho vyslýchal, tak jsem říkal, no a v zimě? A on řekl, no řekni, v zimě. No, v zimě to je tak, že když třeba napadne sníh, tak normálně by si člověk řekl, že to studí, že sníh je studený. No normálně by to člověk řekl. A není to pravda, protože sníh hřeje. Což je takový zvláštní fenomén. Pokud nemáš boty, ale. No pokud nemáš boty, ale jinak jako v botech samozřejmě studí furt. Protože já nevím, jak to je s tou teplotou, ale ta teplota toho sněhu prostě se drží nějak kolem nuly. No a když je venku třeba minus 5, minus 10, no tak to je krásný rozdíl. Tak sníh krásně hřeje. A jediný moment, říkal Pavel, když jsou holomrazy, že si vezme nějaký pantofle, že pak už to bolí na ty nohy. Když... No, nebo když je mokro, tak jako přimrzají. No ale největší fór je to, samozřejmě, když už, potom, když jste někde viděli člověka v zimě zamrazu, jak říká kolegoucím, dýchejte mi chvilku na nohy, právě jsem přimrzl, tak je to Pavel. Ale to, co je nejvíc fantastické, je, že mám odložil ty boty, začal chodit bez bot a uzdravil se ze všech svých nemocí. To je právě všechno jinak naopak. Je to všechno nějak jinak, než si myslíme. On vypráví, že se uzdravil a teďka nedávno, skvělá historka, teď jsme se potkali před asi 14 dny, že jo? A já říkám, tak co, pořád, jako bez botů, no jo, jako jasně. Akorát na tom pohřbu tak divně koukali. No na pohřbu byl, tak jsem mu říkal, měl jsi si natřít nohy na černo. Mě to nepůsobilo, jako by tak provokativně. A on se přiznal, že dokonce vymýšlel takový potěmkinový boty, jako lyžiboty, no. Že by měl boty jenom zvenku, ze zhora. Aby to nedráždilo lidi, aby se pořádně koukali na ty bosí nohy a dole prostě by chodil bos, ale nikdo by o tom nevěděl. A teďka jsme se potkali a on říkal, představ si, týden jsem musel nosit boty, protože byl na nějakým kurzu akupresury nebo čeho, chodidel, víš? No. A potřeboval mít čistý nohy. Tak nosil boty a okamžitě onemocnil.
Okamžitě onemocněl, Jan sundal boty, uzdravil se. Takže pozor, je tu i Pavel, který potom může říct tomu své. Ono je to všechno nějak trochu jiná. A proto mimochodem přijede zanedlouho už Henri Monfort. 21. listopadu dorazí do České republiky Henri Monfort, který údajně 9 let nejí a nepije. Takže tento dotaz trošku jako nejdá tady v těch teoriích. Monfort to trochu prolomil, ty hranice. A taky v zimě chodí bos na sněhu. A přijede do Čech, bude tady týden a bude vyprávět o své zkušenosti. Snad doufáme, že to bude zase na ČT24 na internetovém serveru, že bude aspoň jedna z těch besed přenášena a že tam bude záznam tedy umístěn, aby všichni zájemci, že už to je vyprodaný kompletně, všechny ty jeho večery, které se konají v 7 městech po České republice, tak aby to potom všichni mohli vidět, ti, kteří o to mají zájem. Protože jeho případ je tedy hodně, hodně bizarní a pro mnohé těžko představitelný. I Vilma Partiková, která půstuje, 70-letá Vilma, která drží své suché půsty, mokré půsty, prostě je schopná 10 dní nejíst ani nepít, tak když jsem jí řekl 9 let, tak řekla, no. Vilma se pozastavila, půjde se podívat na Monforta a trošku si ho proklepne. Potají něco nežere. On bude bydlet u nás jeden den a jednu noc, takže já budu pečlivě sledovat. Jestli nevrzdy dveře záchodu. Já budu nastražovat pastí, takže poledni se bude pas. Jestli náhodou se neukáže, že Monfort se aspoň dívá na jiného. Zjistíme, co ten chlapík, jak je na tom. Ale právě to jsou ty lidi, kteří posouvají naše dosavadní hranice a nejde vlastně o nic jiného. To je tématem toho dnešního večera. Pro mě. Nejde o nic jiného, než znovu se vrátit, posunout hranice svého vlastního těla, vrátit kompetence tělu v mnoha oborech, kde jsme si mysleli, že to není možné, tam, kde ty Indiáni to pořád věděli, i když taky myslím, že jedí a pijou. Tam i šolot aztécký stařešina se podivil, že přijede někdo, kdo nejí a nepije, tak jako toho zaujalo, přesně i pro něj to je neobvyklé. Tak posunout naše hranice zase zpátky k té síle, té osobní síle. Abychom se vraceli postupně k tomu, co jsou naše kompetence, to, k čemu máme sílu, to, k čemu máme nadání od přírody, od kontinua, od začátku. Proto lidi chodí do tmy a tráví pobyty ve tmě, proto lidi chodí přes žhavý uhlíky, proto chodí do kryokomor a zkoumají, že jsou tam v minus 150 stupních a zjišťují, že to je možný. Prostě na mnoha úrovních posouváme hranice svých schopností a zkoumáme, jak to vlastně je. A zajímavé je, že zjišťujeme, že mnoho teorií, kterým jsme věřili, nebo kterým tak bylo věřeno, berou za své. No a znova se ženy vrací k tomu přirozenému porodu. Možná, že zujeme boty postupně, aspoň přes to jaro a léto. Pavel mě opravdu hodně inspiroval, musím říct. Akorát jsem Pavle vyvedl úplně z míry mýho tatínka, když jsem ho navštívil bos. A to, já jsem chvilku chodil jat Pavlovým příkladem bos i jako venku po městě. A navštívil jsem tátu a ten se tak jenom tak podíval a říkal, seš bos? A já říkal, no já teďka chodím bez bot. A on potom jedným jí známý říkal, prosím tě, řekni mu, ať nosí boty. A pak tak jenom prohodil, ona totiž jeho babička byla trochu bláznivá. Když uvádí ekofilm, tak je samozřejmě bos. A trošku nám vysvětlí, ale ne vždycky, že jo. A letos na ekofilmu jsem teda nebyl jako předtím, jako minister, ale jako účastník. A teď jsem se koukal, že jo, tak který ministerstvo na světě má svůj mezinárodní filmový festival? Jedno naše ministerstvo životního prostředí. Jak jsem myslel, že minister tam bude. A on tam nebyl, tak jsem se snažil zjistit, jako proč tam nebyl. A odpověď, kterou jsem dostal, je, že jestli tam bude ten Dušek běhat bosej, tak já u toho nemusím asistovat. A když se nechcete setkat s ministrem životního prostředí, svůjte si ho. To je tak jest. No jo, pochodem, já musím, jestli můžu. Já musím říct, že mě to fascinuje, protože já jsem teda, já na mě pozval, a jsem netušil, že se mě baví o porode. A já jsem, on říkal, tak si budem povídat o ty Šumavě a o tom lese a to je vlastně jakoby taky o porodu, že jo.
To je zajímavé, jak my tam taky říkáme, že jako my víme nejlíp, jak ten les má růst. No, on to prostě sám nezvládne. Kdyby nás nebylo, tak ten les tam prostě nebude. No. Takhle sám, ale to je to téma, protože já si říkám, to patří. No. To je přesně to samé, je to úplně to samé, jenom je to o tom to cítit. No. Hold, někdo to necítí ještě. Takže ty máš názor, že bys snad les si poradil taky sám? Tak mám pocit, že by to mohl zvládnout. Že by příroda... No, to zvládla bez lidské pomoci. Já se vždycky, když se snažím jako pochválit, protože já nemám nic proti lesníkům, když se snažím pochválit, tak si říkám, hele, když budete fakt jako frajeři, budete dobrý, budete to fantasticky zvládat, tak možná budete tak dobrý, jak ta příroda. No a to jako je ten problém, že my si furt myslíme, že to jako umíme líp. No tak, to je jasný. No a to myslím, že je ale problém těch porodnic, to je to samé. Já si nemyslím, že ty doktoři, jakoby, tak chtěli něco špatně, že jo? To dělají jak to nejlíp, možná dovedou, možná by mohli trošku mluvit příjemněji nebo něco, to já nevím. No ne, dělají to, jak se to naučili, no, a dělají to tak, jak to převzali. A řekli, že takhle je to tak. Dobře. No. No, takhle se staráme o les, takhle se staráme o planetu, takhle prostě tady si bereme suroviny z planety, takhle obchodujeme všichni, věříme tomu, že existují peníze, hrajeme hru na peníze, všechno to tak děláme, pojď jsme to tak naučili. A teď pomalinku začínáme jenom si tak pro sebe rozmýšlet, kterou z těch her chceme hrát a kterou už hrát nechce, která nás baví víc, která mí. Petra se hlásila. No, mě napadlo, já jsem před 12 lety spolu založila organizaci, která vlastně, jakoby, jsme byli pár stromů, kterým se nelíbilo, jak se ten les někdo stará. A já si myslím, že v tomhle tam my máme teda větší moc než ty stromy, jako ženy, které si chtějí organizovat ten svůj porod. A musím tady teda navázat na tu situaci popisovanou v českých porodnicích. Já, jak už ji dlouho mapuju, i tím, že jsem tady před 20 přesně na den, přesně možná i na, téměř na minutu před 20 lety porodila své první dítě v české porodnici, tak musím říct, že se to velmi výrazně mění k lepšímu. To rozhodně musíme uznat. Ale na druhou stranu, já teda jsem strašně netrpělivá a myslím si pořád, že se to má měnit daleko rychleji. My jsme třeba to naše hnutí za aktivní mateřství, tu organizaci, tehdy zakládali s tím, že stačí, založíme to je potřeba, to je jasný, ale my zprostředkujeme zahraniční zkušenosti, třeba můžeme zvát porodní asistenty český do zahraničí, aby se podívali, jak to funguje. Tam. Ale asi tak do 2 let to bude hotovo. To už se všichni ty informace proběhnou, zkušenosti se předají a ta situace v tom porodnictví se rázem promění k tomu tehdy západnímu obrazu. A právě jsme se těšili, že ty matky indiánky a matky slonice budou moct bez obav chodit do těch českých porodnic, místo aby tady rodili v džungli, což tehdy ještě nebylo naprosto nějak zvykem rodit mimo porodnici, že budou bez problémů moci a že to bude asi tak do těch 2 let. Tak musím říct, že matky indiánky to stále ještě nemají v českých porodnicích snadné. Matky slonice jsou na tom o něco líp, protože, jak právě říkal Jaroslav, tak oni si dokážou ten svůj porod prosadit tou svojí silou, kterou nemusí vyjadřovat silou, ale jsou třeba i vnitřní silou. Ale pořád je to ještě tak, že matka indiánka, když chce prožít ten svůj porod v úplném klidu, tak většinou se jí to podaří, pokud do té porodnice vůbec nepřijde. Což je nám líto a naším úsilím je opravdu zejména to, snažit se usilovat o změnu těch českých porodnic tak, aby tam mohly bez obav chodit matky indiánky, matky tygřice, slunice. No to je nebezpečné hnutí, že jo? To by za chvíli mohli jako pacienti začít něco říkat lékařům, že? O svým vlastním zdraví. Ale nezapomeňte, anamnéza není to, co vám pacientka na oslí. Chtěl jsem vám jenom říct, že nebudeme dělat přestávku. Tady ty debaty probíhají vždycky tak, že kdo potřebuje si vyběhnout, si vyběhne.
Měl jsem vám zdůraznit, mě prosili pořadatelky, že máte nárok na čaj, prosím, zdarma, který je tam. Kdo by měl chuť si tam dojít pro čaj, dojde si pro čaj. A jinak ten večer necháváme tak jako zvolna plynou. Uvidíme, jak dlouho vydržíme. Teď čekáme vaše otázky. Teď dejme tomu, že... Ty jsi něco chtěla, co říct? A teď by to... Teď bylo takový úvodní kolečko, každý něco řekl. Kdybyste se někdo chtěli zeptat, tamhle sedí Milan Vokr, ten zase jako držel 40 dní půst, no, to jenom destilovanou vodu, tak kdyby někoho zajímala taková otázka, tenhle ten chodí bez bod, tyhle roděj doma, tahle ta v Ostende. A takže okruh otázek je velký a samozřejmě se můžete ptát i na cokoliv jiného, Pěra nebo mě, nebo Laca, na les, na věci z Bruselu, tak jak máte chuť, protože teď jsem předevčírem se mnou v Soběslavi, v rolnice Soběslav, což je takové zařízení, které se stará o mentálně a tělesně postižené lidi v Soběslavi. Já jsem tam křtil nějakou tu knihu, co jsme s Pavlínou Brzákovou sepsali, a křtili jsme ji tam, v Soběslavi, protože právě pracovník chráněné dílny, takzvaně mentálně postižený Zbyněk Zenkl, tu knížku ilustroval. Tak jsme to tam jaksi vykonali uprostřed pracovníků chráněné dílny a různých kamarádů a dalších. A pak jsme si tam povídali dlouho a asi nejkrásnější pasáž té debaty nastala, když si se mnou začala povídat takzvaně mentálně postižená Lucka. Já říkám takzvaně, protože pořád hledám, raději bych říkal mentálně jinaký nebo mentálně odlišný než postižený. Čím víc ty lidi poznávám, tím méně mi připadají postižení a tím víc si uvědomuji, že postižený jsem já vůči, spíš proti ním. Mentálně odlišná Lucka si začala prostě povídat se mnou, protože já jsem vyprávěl o těch gorilách, jak jsme se setkali s gorilama, jak ty gorily byly blízko v té Ugandě, a najednou ona začala říkat, to není možné. Tomu nevěřím. To ne to. A já jsem říkal, proč tomu nevěříš, ona? Ty jsi byl v zoo. A teď tak jako se pustila za debaty a pak furt říkala, já tě znám, Jardo. Já jo, ty drapku. A já jsem během toho povídání, kde ona opravdu velmi hezky mluvila, říkala tak, jak mluví srdcem prostě, ti takzvaně mentální postižení mluví většinou rovnou ze srdce, tak jsem měl velkou chuť jí říct, že jí mám velmi rád. A jenom jsem přemýšlel, jestli se to jakoby hodí, jo, zapojila se právě ta kontrola, ta blbost. Říkal jsem si, teďka tam takový lidi tam sedí, teď já tady začnu povídat Lucce, jaký mám rád, co si kdo o tom pomyslí. A ta Lucka najednou mi řekla, v tu chvíli, jak já jsem o tom přemýšlel, tak ona řekla, máš doma ženu? Já říkám, ano, a ona, tak půjdeš domů a řekneš jí, že jí miluješ, rozumíš? A já jsem v tu chvíli řekl, to je zajímavý, Lucko. Teď jsem zrovna přemýšlel o tom, že ti chci říct, jak tě mám strašně rád. A ona řekla, já mám tebe ráda taky. A to bylo ono. Ta klidná výměna, ten klid, kdy si člověk uvědomil, že ona to odečetla z mých myšlenek, odečetla tu myšlenku, artikulovala ji do přijatelné verze na manželku. Jo, pak mě tam potvrdili lidi, kteří tam třeba s nima pracují, že skutečně někteří z těch lidí tak jakoby mentálně postižených mají ty telepatické schopnosti a velmi dobře odečítají myšlenky přítomných lidí a velice pěkně se dovedou k tomu vyjadřovat. Byť právě takovou svou oklikou nebo svým zvláštním způsobem obrazního vyjadřování, kterýmu my někdy nemusíme rozumět. A tam jsme se shodli právě s těma lidmi, jak jsme tam seděli, že nastala taková doba, kdy asi je pro nás příjemný se scházet a tak si tak jako povídám. Ne proto, abychom se něco dozvěděli, co jsme ještě nevěděli, protože stejně všichni všechno víme uvnitř svých těl, uvnitř své moudrosti. Ale abychom si pomalu tvořili znovu to společenství. Abychom se mohli navzájem jaksi ujistit nebo pozdravit na těch svých cestách, na tom, co každý z nás prožívá, na tom putování k sobě samému a k té své vnitřní síle, abychom si mohli jenom to vyměnit, jenom si to sdělit. Protože já jsem velkým příznivcem té jemné akce. Jemná akce. Časopis Sedmá generace asi dvě čísla zpátky otiskl článek o jemné akci. A jemná akce spočívá v tom, že to vypadá na první pohled nenápadně,
začnete dělat něco takového jako nenápadného, třeba pořádat jenom pro sousedy nějaký takový dýchánky a jednou řeknete, hele, tak se sejdeme se vždycky v neděli u nás dopoledne, každý něco upeče a něco přinese. A teď se tam ty lidi schází a najednou se jich schází víc a další to uspořádá v sobotu a u někoho je to ve středu a najednou začne jako cirkulovat ta energie a lidi už si tykají a už se znají jménem všichni, protože se jako sejdou lidi třeba z ulice nebo z té čtvrti, kteří se ani neznali pořádně, kdo je kdo, tak si dělají takový setkání a vznikne jemná akce, která promění tu čtvrť nebo celé to město. A on tam popisuje takový konkrétní případy, má na to dokonce nějakou webovou stránku jemná akce a žádá každého, kdo zná nějakou případ nějaké jemné akce, aby mu tam napsal. Protože tenhle ten chlapík, ten, myslím, že se píše Pete, tak se dočte, tenhle ten člověk je teoretikem jemné akce. Já si myslím, že to jsou ty jemné akce, které právě děláme tím, že se scházíme a jenom tak jako jemně, postupně, beze strachu si zvykáme, že můžeme mluvit beze strachu. Že se nemusíme obávat, vyjadřovat to, co si myslíme a že samozřejmě předpokládáme, že nemusí všichni souhlasit a že každý člověk si myslí něco svýho, mě ale kupuje zrovna. No to je dobře, tato usnula, tato se vykoukla. A ta je teda vlasatá všem. No tedy. No. Každé dítě je jiné. To já vím, já jsem potkal dvě děti, žena postupně přinesla domů dvě. Také jsem shledal, že každé je úplně jiné, a to od první vteřiny, kdy jsem to dítě spatřil, bylo jasné, kdo to je, kým bude, co to je za bytost, co v sobě nese, bylo to zřetelné od prvních okamžiků objevení toho, té bytosti. A to bylo pro mě velmi silné, když potom přišla dcera po třech letech a teď jsem viděl někoho úplně jiného, než byl ten syn. Naprosto odlišného, úplně odlišnou bytost, jinou letoru. To bylo nádherné. Vidět to, jak je to jasný od prvních okamžiků, to mě potěšilo, jak to ta bytost vyzařuje. No, takže teďka je taková chvíle, kdy si můžeme dopřát společnou jednu akci. Máte nějakou otázku na někoho tady konkrétního? Položte ji, chce-li se někdo dojít. Proč? Nebo mě třeba pošlete, já vám ho donesu rád. Nebo zvolte někoho, kdo tady takhle sedí na kraji a on třeba donese čaje pro někoho, kdo by seděl hodně vzadu. Nechtěl tam muset odcházet. Normálně se domluvíme. Tak. Nebo nějakou píseň někdo umí zanotovat? Nějakou bruselskou notu? Ano. Já bych se chtěl zeptat, kde byl manžel, přítel při porodu? Manžel seděl vedle vany. Že nebyla o něm řeč, jako jestli... Pardon. To je pravda, o manželovi nepadlo ani slovo. Manžel byl velmi proti tomu, aby to měl. Byl to ogromný moment, kdy jsem si říkala, že to možná i dopadne tak, že se rozejdem. Kvůli porodu. No, on si strašně souhlasil. A důvod? To nevím. Myslím si, že protože on má, jako ten důvod skutečný mi přijde, že nebyl. Myslím si, že byl důvod ten, že prostě má svoji práci, ze který se mu nechtělo na týden nebo 14 dní půjde v hlubovodě. Ty jsi tam byla 14 dní před termínem, jo? Já jsem tam byla týden před termínem, Martin přijel ten termín. Jeděl. Dítě se poslušně narodilo. Na... Taky jakoby teda den a půl. Ale jakoby... No, právě no. On pak tvrdil, že to bylo to nejhezčí, co v životě zažil, když se ta Oliva narodila do těch hodin. Že on je to vidět právě. Ono, jak je to prosklení to ona, tak jakoby vidíte, jak to dítě tam vypluje, jak otevře ty oči v té vodě, jak se tak jako v té teplé vodě rozprostře, protože přeci jenom ten přechod z tého teplého těla do toho tího vzduchu rovnou pro děti bývá jakoby náročnější, možná nevím. A tak to bylo zajímavé. No. A ještě další zajímavá věc je, že tam se mnou byl můj syn, ten náš starší syn, šestiletý Josef. A já jsem si velmi přála, aby byl u toho porodu taky, protože to tam je docela běžný. Mm-hmm. Že ty děti tam jsou a pan doktor Pone to málo srát, protože si myslím, že to je normální a že by tam měl být všichni týčen. Ale jak už to probíhalo v noci, tak on spal a můj muž řekl, že ho tam neveme sebe. A já jsem neměla už zrovna jako sílu, teda ještě jako zrovna víc dítě budit Josefa. Na 7 cm, takže to ještě jako znamen, že to jsem teda jako rodila. A úžasný bylo, že on byl teda, Martin řekl, že pojede hned zpátky, že u toho nebude. A když paní asistentka řekla, že to jako za chvíli už bude, tak a mě to teda, já jsem s tím souhlasila, že to tam nebude, to je jeho věc.
to a vlastně on tak jako najednou tam byl a furt tam byl. A já jsem byla úplně v klidu, že jsem viděla, že ten Josef spí, že to není žádný problém. A on opravdu spál a probíhal se až o 10. ráno. A ten večer jsem ho uspávala už s nějakýma kontrakcema, takže on mami, dej mi pusu, a já vždycky moment, a se děje. To říká Oliva, devem, to je dobrý, chvíli vydrž, za chvíli ti dám pusu. No a ráno tak jako vstala, táta řekl, tak máš ségru, tak se přišli podívat. Ale já musím říct, že teď jsem, jako, já jsem v tu chvíli to opravdu neměla sílu řešit, ale teď si myslím, že jestli ještě někdy budu rodit, tak bych chtěla, aby u toho ty děti mohly být. Ne, že tam musí být, ale aby měli tu možnost tam být, aby nebyly prostě, no to bylo 5 minut, ten apartmán, kde jsme bydleli, aby nebyly dalek jako by mimo tu, to místo. Není tady dneska někdo, kdo by mohl rodit? Tady teď. Ne, úplně cítím, že Káťa by nás pozvala všechny. Příštímu porodu. Takové společenství. Společenství. Takže manžel byl, manžel seděl u vany a pak říkal, že to bylo úžasné. Někdo má otázku? A někoho? Ano? Já bych k těm porodům Ivanu znám, přijela 10 minut po porodu Teresky. Petrusovou taky znám, tady jsme u ní. A chtěl bych jenom říct, že vlastně postižený 12-letý kluk se rodil v porodnici, porodní asistentka skákala jedině na břicho, bylo to prostě takový trauma, takový ošklivý, takový nehezký. Pak jsme řešili co a jak a hledali porodnice, která bude přívětivější, nevěděli jsme o Ostende. A řekli jsme si prostě porod doma, já jsem řekl, respektoval jsem jeden, prostě bude to doma. A chtěl bych říct, že těch porodních asistentek by mělo být mnohem víc, protože pro mě to bylo hrozný trauma. Já jsem si zde tu Teresku kýtnul, ale furt jsem telefonoval každý 10 minut Ivaně, která rodila někde jinde, a Ivana přijela 10 minut po porodu, takže bych potřeboval, aby těch porodních asistentek bylo víc. Aby tam toho nebyl sám. Ty se chystáš dál nějak jako plodit. No tak jsou kdyby. Kdyby pro budoucnost, pro lidi ostatní. Takže bych mělo být mnohem víc, aby teda jsem nemusel volat, hele, jak to vypadá, co mám teď. Takže tu dceru jsi si porodil ty. Chytnul jsem si v kleče, chytnul jsem si. Maminka samozřejmě. Neporodila, samozřejmě. Neporodí svoji. Samozřejmě, že maminka, to já vím, ale že on byl ten, kdo byl toho, jako ten asistent. Byl jsem u toho a bylo to dost jako psychicky pro mě náročné. Jako, tam jako, tak jako běhat, když ta kamarádka jako něco věděla o těch porodech, ale nebyla si taky stále. A teď já tam jako co teda, jako, pojedeme, nepojedeme, to teď už se to rozjelo, teď už nepojedeme. To prostě mělo bych být víc. Jasně. Aby jsme si představili dneska v té moderní době, jak někdo zařídí videoporod. Že bude sedět asistentka u nějakých obrazovek, bude to regulovat přes Skype. Ne, co se dělá na obrazovce. Můžu dělat videoporody zaměstnaným tatínkům. No, jo, takhle. Tak jo, a všechno dopadlo dobře s Tereskou? Dopadlo to dobře, ale nakonec se to pokazilo. Na 2 dny jsme vodili do té porodnice, placenta nevyšla celá. Takže tam byl takový blbej zážitek. Musím říct, že jakmile jsme přijeli domů, samozřejmě Irině tu Tveresku vzali. Já jsem se bránil, doskonálně jsem jí bránil, a pak jsem tam někde jako pomalu sebou vládnu, takže prostě ne, tak si vemte. Doma postižený kluk, že jo? Rodiče samozřejmě to samý jako tobě řekl táta, tak nám řekli, ty jsi se zbláznil, já máme se mít jednou první ráno, když jsem řekl, že jsme rodili doma. Takže jako tam bylo 2 dny po porodu takový blbý, ale přivez jsem si je domů a Tereska jako v porodnici jako plakala, bylo to takový jako ošklivý. A přivez jsem si domů, hodil jsem ji do té postele, hned vedle, kde se narodila. A prostě jako mýlius. Takže pak už dobrý. Právě by těch porodních asistentek mělo být víc, aby to u nás doma příště dopadlo úplně 100%. Dopadlo to na 98%. Pepovo přání. Má někdo? Ano, ano. Já mám dotaz, když jsme u těch porodů, tak mám dotaz na Ivanu, protože je to jako hodně moje téma a vím, co to pozadí, jak je to s tím soudem a tak jestli třeba se vám do toho chce nějak tady šlápnout a trošku o tom promluvit, protože bych chtěla vědět, jaká je konkrétně teďka jako situace současná, jestli třeba, protože se ke mně dostala výzva na té demonstraci o tom, že
asi jakoby to odvolací řízení, ten další soud bude stát hodně peněz a že by bylo potřeba jako tímhle způsobem podpořit, tak... Se složíme. Každý pokud ne, tak nebudu zacházet moc do hloubky. V současné době jsme podali odvolání, teprve minulý týden přišel rozsudek, takže teprve teď jsme podali odvolání. No a bude to na dlouhé lokty a určitě budeme potřebovat nějaký zahraniční experty, protože české porodnictví se neřídí podle pravidel a podle nejnovějších výzkumů, výsledků výzkumu používá zastaralá doporučení pro péči o ženu a dítě, takže bude muset použít ty odborníky, kteří mají přehled v těch nejnovějších výsledcích. Já k tomu Pepové zdravím. Mám takhle proti tomu světlu není moc vidět. Jako špatně vidět. V těch porodních asistentek to máte kliku, že ještě v Praze jich je dost, ale jinde nejsou vůbec. No, takže běžně se na mě obracejí ženy z Pardubic, Liberce. V současné době je stížnost u ústavního soudu paní z Liberce, která nesehnala porodní asistentku a rodila doma sama, protože jí Česká republika nezajistila péči při porodu. Takže není to jednoduché, ale bohužel teda proto, aby těch porodních asistentek se bylo více, nedělá nic, naopak dělá se právě proti tomu. A nevím, jak je na tom poslanecká sněmovna teď, jestli se už pro diskutovali těm zákonům vraceným z Senátu, ale jestliže se odhlasuje, jakože se odhlasuje zákon o zdravotních službách, tak v podstatě porodní asistentky v České republice zaniknou. Protože ty podmínky pro jejich práci budou tak... nebude možný pohledat pracovat. No teď se navrhují takové různé zvláštní zákony. Je to zvláštní. Já mimochodem, my jsme se domluvali s Ivanou, když jsme se dohodli, že přijde dneska s Káťou, tak jsme se domluvali, že o tom konkrétním případu jejím tady moc mluvit nebudeme, že to je zase příliš složitý, museli bychom se tomu věnovat do hloubky. A ona sama říkala, že nechce nějak tady zbytečně tohleto provětrávat. Šlo nám spíš o to povídat si obecně o těch porodech, o té situaci, jaká je, než tady řešit nějaký konkrétní případ. Ale řeknu vám příhodu, která se mi stala. Poté, co jsem se dozvěděl o Ivaně, o její kauze, přečetl jsem si o tom něco, tak jsem byl v jednom penzionu, kde si na jihu Čech, a tam jsem, nějak jsme se na chvilku povídali, a já jsem tam před tou paní recepční říkal, tobe, jenom to ukazuje, jak funguje ta synchronicita, jak to prostě funguje. A před tou recepční já jsem řekl, to by mě teda zajímalo, co by se stalo, kdyby dítě umřelo v porodnici, jestli by někdo žaloval tu porodnici a jestli by ta porodnice platila nějakou pokutu. A ta paní, ta recepční, řekla, no to se stalo mně. Já jsem řekl, co se vám stalo? A ona řekla, mně takhle umřelo druhý dítě v porodnici. A já říkám, no a proč? A ona řekla, sestřička nemohla najít doktora. Ona ho nenašla. On tam jako nebyl k nalezení. A já jsem říkal, no a co se pak stalo? Jako někdo někoho žaloval? Nebo? Ne, to tak bylo, no, tak se to tak stalo. Představte si, v tu chvíli jsem se potkal přímo s osobou, která takový případ měla za sebou, konkrétně. Sestra nenašla doktora. No tak. Jo, takže já nechci teď tady vyvolat nějaký pocit, že bychom měli tady v tu chvíli šmahem obvinit všechny porodnice, nebo co. Jo, ale jak, spíš mě to zaujalo, jak ta odpověď přišla hned, jak ta odpověď z toho prostoru přišla okamžitě od přítomné osoby, s kterou jsem mluvil. Takže příhody jsou pestré, jsou rozmanité a spíš asi bychom měli hledat tou jemnou společnou akcí, skutečně moudrá společná řešení, než nějaký konfrontační způsoby, než nějaký vyhrocování, protože, jak jistě víte, idea boje již není podporována. Idea boje teď už nemá podporu,
a nezbývá nám, než se pokoušet se učit a naučit se společně nějakým způsobem domlouvat. Jemně, vyladěně, bez obvinování, bez nějakých křiků, bez toho, že jeden bude se snažit toho druhého přebít nějakými argumenty, protože jak jistě sami víte, argumenty nikam nevedou, každý má argumentů fůru, jeden má jedna strana notarmi a je to taky dobré. Jedna strana má argumenty pro, druhá strana má argumenty proti, všichni mají odborné a v podstatě vzniká jenom napětí, nekonečné napětí, které se generuje. A já myslím, že doba přišla tak, kdy bychom mohli pocítit úlevu, postupnou úlevu z jakéhosi společného řešení a ne z toho, že budeme jak si to vyhrocovat. Tak, ano, ano. Tomu se právě ještě chci se ptát na toho mýho muže, jak jsem se zmínila, že to byl velký v podstatě boj. A já jsem opravdu v jednu chvíli si říkala, no tak tam teda nepojedu. Jako. A bude to jako lepší, nebo zlepší se to? A já jsem viděla, že nemůžu nejet, že to prostě je hrozně důležitý pro nás, pro Bobu. Nebo jsem měla ten pocit, že to prostě mám udělat. A mám pocit, že se jakoby to zlepšilo právě tím, že jako ten boj vypadal, já si říkám, pojď, na mě nejezdí, já to respektuju, je to v pořádku, jak potřebuješ. A ono se to prostě jako právě přerodilo do takového, tak si myslím, že jsme nejeli. A když tady mluvíme o té ideji boje, nebo toho neboje, tak vám všem doporučím knihu, dovolím si doporučit knihu. A tu knihu napsala paní, která se jmenuje Naomi Ardoltová. A kniha se jmenuje Vychováváme děti a rosteme s nimi. A tahle ta neuvěřitelná paní vyvinula velmi zvláštní způsob komunikace s dětmi a takzvané výchovy dětí, spíš jako člověk vychovává sebe, ti rodiče se učí vychovávat sebe sama, tak aby porozuměli těm dětem. A její knížka, která nedávno vyšla v českém překladu, je plná konkrétních příkladů, konkrétních situací, přesně z těch rodin, protože ona je poměrně proslulá, jak jsem se dozvěděl, já ji neznal, ale dozvěděl jsem se, že to je opravdu veličina ve výchově dětí. Viděl jsem ji přes video, jenom přes Skype na konferenci aktivního rodičovství v Brně. Ta paní je ohromná, je úžasná, je úplně klidná, má 3 děti a vyvinula právě takovou, bez toho boje, vyvinula takovou komunikaci s dětmi bez toho souboje. Bez toho, že by člověk to dítě přesvědčoval o něčem, jak se s ním hádal, nebo ho urážel, nebo ho ponižoval, nebo ho nutil k něčemu, nebo mu něco zakazoval. Prostě úplně tohle to zrušila a vytvořila něco neuvěřitelného, co na první pohled vypadá, jako že to nemůže fungovat, ale tam, když si čtete postupně tu knížku, tak narážíte na další a další příklady, které dávají smysl a postupně člověk pochopí, že to asi je možný a že to funguje nejenom vůči dětem, ale vůči komukoliv. Neboť první bod té její teorie je, první reakci si nechte pro sebe, nechte ji proběhnout jenom v hlavě a respektujte postoj toho dítěte. A dejte mu najevo, že mu rozumíte. Že chápete jeho postoj. Že chápete jeho pocity. Potvrďte jeho pocity, říká. A ku podivu se ukazuje, že když to ten rodič udělá, tak to dítě přestane bojovat. Najednou jemu prostě postačí to, že je pochopeno. Že pochopí, že ti rodiče nejsou úplně blbí, což bohužel potom většina dětí si myslí, že rodiče jsou trošku tupější bytosti, který noc nic nechápou. Protože se pořád tají, co to děláš? Proč to děláš? Můžeš mi říct, co se ti stalo? Proč takhle řeš? Řekni, co se stalo? Co jsi? Jo? A vlastně pořád ty rodiče se ukazují jako dost tupí lidi, kteří nechápou, co se stalo, nevědí, proč to tak je. V podstatě nic nevědí. Proto dítě je rodič potom takový opravdu jako zvláštní agresivní tupec, který nic neví a ještě to považuje za něco, že má právo na tu převahu kvůli tomu. Že? Já ti nerozumím! Nezlob se, já ti vůbec nerozumím! Jo, to jsou ty výborné věty, které určitě zlepšejí. Že? Takže Naomi Ardolt, vychováváme děti a rosteme s nimi. Někdo něco? Já nevím, ano, tak Pavel. Něco říct. Prosím, Pavel. Já než jsem se přijel, tak já jsem vůbec netušil, jaký tady bude téma. A docela mě překvapuje, jak ta synchronicita krásně funguje. Protože já třeba nevypadám, ale já jsem se včera narodil. Jo. Porodní váha 96,5 kg, tak nějak zhruba. A stalo se to tak, že já jsem se zúčastnil... Pojď sem, pojď, ať tě vidějí lidi, ty jsi tady blízko. Ať vidíte bosonohého Pavla.
jak vypadá takový pomatený člověk. No a opravdu. Takže to jsem já. Já jsem takhle posadil vedle tebe, jestli mohl. Tak, a já jsem se včera tak nějak tou synchronicitou dostal, kamarád mě pozval na takovou terapii, která se jmenuje aquahealing. A je to něco jako když vás dají do bazénu, který je zahřátej na teplotu vlastně mateřskýho luna, a tam vy se úplně uvolníte tomu terapeutovi a on vám jakoby zprostředkuje ten porod ještě jednou, tak nějak si ho prožijete znova. Takže já jsem se jako po několikátý narodil a probíhalo to tak, že já jsem tam přišel do toho bazénu, můj kamarád Petr, který mě jako tím porodem provázel, tak říkal, no, tak vidím, že seš těžší, tak když mě tak položil na vodu, tak sem dáme nějaký závaží, sem dáme tohle, aby si pěkně plaval. Jediný, co potom záleží, jako no, jako to plavací závaží, to jako závaží, no tak vypadá, ale ono to plave, to se no právě, plave všečky, ne, závaží, no, no, jako závaží, ale to je zlehčující, jo. Plovák. Plovák, no. Závaží, počkej, závaží něco jinýho, jako se plováky, no. No, někdo tomu říká plovák, že někdo tomu říká závaží. A výsledek je ten, že ten člověk jako plave, takže... Ano, tak, takže... On říkal, chci po tobě dvě věci. První věc je, aby si mě věřil, že tě neutopím. A druhá věc je, aby se se mnou nepral. Takže já jsem teda splnil jakoby aspoň to částečně tu první podmínku. Načež jako mě chytil a prostě mě jako položil pod vodu. A já říkám, OK, tak dobrý, tak jako bylo to super. Výborná, výborná terapie. A říkám si, tak mě tam různě jako se mnou vláčil, já jsem se úplně uvolnil, já jsem tam prostě lítal v té vodě a už jsem měl úplně v hlavě jasno, že se rodím, že jsem v tom lůně, že prostě jsem cítil to srdce, to bušení jako té matky. A najednou teďka, oni tam měli ještě nějaký podvodní mikrofon, podvodní reproduktory a tam se začalo to dítě ozývat, tam se začalo ozývat dětský pláč. A já jsem úplně v tu chvíli, já jsem tam byl prostě a potom tak nějak krásně tam se mnou pracoval. A já jsem opravdu si prožil ten porod podruhý. Takže jako to je taková, jak jsme se tady bavili o těch jako špatných zkušenostech. Takže když se to třeba nepovede na poprvý, jo, tak nezoufejme, protože se to nechá ještě v budoucnu napravit. Já jsem se narodil jako poměrně docela nemocný dítě, měl jsem spoustu nemocí. Do doby, než jsem... Co jsi měl všechno? No, já nevím. Řekni, já tě vidět. Já nevím, tak třeba žloutenku. Žloutenku. Narodil jsi boss. Narodil jsem se boss. No. Nahatej. Nahatej. No, prostě takovýhle věc, takže jako docela dost krutý dítě, že? A jak dlouho trvala ta terapie? Ta terapie trvala hodinu. A já jsem tam tak jako hodinu předtím seděl, tak nějak oni všichni, jako já jsem, že tak jako tam třeba chodí holky nebo ženský na tohle. A jako tam přijdu já. A sednu si tam tak jako v plavečkách a koukám se na ní. Takže oni tak jako takový ty pohledy, jako co tady ten pán dělá, nebo jako to. No ale pak jako mě přijali za vlastního a už jsme tam plavali krásně. Jako pohodička. A ještě tak jako bych voslím můstky, takže ještě k těm nemocím teda, takže prostě spousta nemocí, které mě ustaly až ve chvíli, kdy jsem si řekl, že je čas vzít život do vlastních rukou. A to jsem udělal ve 14 letech, kdy prostě jsem najednou nějak to všechno tak nějak ostříhal, jak jsem žil do té doby, začal jsem se sám stravovat, sám jsem se začal dělat různé věci a po té době prostě jako uzdravě a tak. No a tyko s oslým můstkem právě krásným, jako bych chtěl přijít ještě na něco jiného, tak jak jsem tam tak přicházel do toho bazénu, tak ta paní mi říkala, no tak tady, běžte, tady se můžete zout, tak jako jo. No tak já se můžete jít rovnou. A právě jako tím oslým můstkem jsem se chtěl dostat právě k těm bosým nohám, což je velice krásný. Protože já takhle, mě zastavila hlídka nedávno městský policie. A první, co bylo, jako, že jestli jako se píšeme, jako, kdo mi ukradl ty boty. Kdo mi to šmajzne někde. Já jsem říkal, ne, já chodím bos. A říkám, co ta informace chvilku jako šrotovala. Pod těma hranatýma čepicema. Já jsem jim dal čas, já jsem viděl, že to jsou policajti, jak jsem říkal. A oni říkali, vy jste fakír. A já říkám, ne, já nejsem fakír. Tak to máte už zatvrdlý, že jo? Říkám, já. A to je právě ten paradox, že když člověk chodí bos, tak jako určitě tady někdo dělá nějak reflexiologii nohy, tak zatvrdne to v případě, že tam je někde v organismu nějaký problém, že prostě nějaká je ta meridia, nějaká dráha, nějaký energetický tok není úplně průchozí. A v době, kdy začnete chodit bosy, tak máte tu přirozenou reflexní terapii, jak se krásně stýkáte s těmi různými povrchy, protože že v botách tak chodíme furt jako tučňáci, placka, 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 nic se nemění. Že? Ale když člověk, to byste nevěřili, třeba taková
taková silnice z těch kočičích hlav, no to je taková reflexní terapie. Konečně, když běžíte třeba před tramvají někam, jo? Před tramvají? No, tak ještě honí, víš, jako... Prostě teď teda se to zajímá. To byla jaká situace, kdy jsi přijel před tramvají? Vždycky, když jsem v Praze, protože já jsem vesnický člověk, a u nás tramvaje, nevím, jak to možný nejezdit. A ono to není slyšet, jako třeba auto. A tak prostě najednou jdu a nejde takový to cililink, cililink. Tak čekám, že jede nějaký peloton cyklistů a tam mačkají ty palce a ona tramvaj vždycky. Jo. Tak jako... A ty běžíš přední po těch kolejích? No, já už jsem pochopil, že to nemá smysl, že ona běží většinou jako furt těmi v patách. Až do zastávky. Že už třeba jako vedle, a tam třeba za mnou ta tramvaj nemůže. A tak už potom jim časná, to je vyzerala, když jsem na tebou vyzerala tramvaj. Vidíte, že Pavel Bezbod zažije různý příhody. Jako těch příhod je samozřejmě spousta. Ukaž to vy takhle na kameru. Krása. Dva a půl roku Bezbod? No, dva, no. Dva roky Bezbod. Vypadá to dobře. Oni ty tohy totiž potom změknou paradoxně, protože si každý myslí, že to zatvrde nebo to. Oni změknou a teďka, jak jsem na té reflexní terapii, tak tam jako se vymačkávají ty vody, kde prostě jakoby, tam, kde se zmáčkne a bolí to, tak tam je někde nějaký problém spojený v tom těle. Oni tak jako přijde mačkali, a já tam jako, mě se to hrozně líbilo. A oni říkají, počkej, tak jako někde tady ten problém jako musíme najít, ne? Říkám, no tak hledejte, že? Naštěstí teda nenašli žádný problém, vůbec jako nikde, jako všechno dobrý. A jenom jako díky tomu, že člověk se zuje a prostě takhle chodí bos. Je to výborný, no. A já vidím, že máš brej... Pardon? Co ty policajti, nechali vás tím? Policajti, no jako, ty to těžce zkousávali, jako, no. Že ty si jako říkali, toho musíme sledovat, ty jo, prostě, ale... Tady nám necháte otisky, prostě. Ale jako tak, jako normálně, tak jsme se rozešli, ještě se asi otáčili 15 metrů, než prostě tak nějak si zmizeli z dohledu. Ale jako jo, tak super, že jo, tak to se stává, no. A co solené silnice? Solené silnice, tak jako ta sůl v zásadě ničemu nevadí, že jo? Jako my máme tu vlastnost třeba, že nerezneme třeba od spodku, jo? Potřebujeme natírat antikórem. Natíráš si nohy krémem? Já natírám si nohy krémem, ne, ne, nic si nenatírám krémem, prosím vás, jo? Já jsem zahájil nedávno urinoterapii, takže jestli si něčím jako něco natírám, tak je to ono právě. Ale takže máme co dělat opravdu, ten má nakročeno za Montfortem. Ještě jíš? Ještě jím, i když teda dneska ne, protože dneska je zrovna postní den, ale jako na Montforta jdu dvakrát. A kdybych to poprvé nepochopil, tak abych si to nepochopil. Takže tam se těším, že to určitě bude zajímavý, no? Určitě hrozně se těším. Zase jít to člověka posune někam dál. Je to všechno o posouvání, tak nějak nezabřednout, tak jsme někde na místě a říci, že něco nejde, protože většina lidí to nedělá. A jak v práci, když chodíš bez bod? V práci to je úplně není problém, protože já jsem pečovatel a já se starám o postiženého člověka fyzicky těžce, který 27 let uvězněný na vozejku, takže ten třeba vůbec ten styk tou bosou nohou s tou zemí nemá. Takže si říkám, ty to je tak hrozný, jako že on prostě vůbec nemá ten styk, ale on je zahradník vášnivý. A on se aspoň rejpe těma rukama v té zdi a on se tak jako nabíje, vždycky tak jako tam je takhle opřený o tu zem, opět jako úplně si užívá, jak jako je v tom kontaktu s tou zemí. A to je úplně hrozně krásný. To mě přijde jako strašně silný moment. No. A pro tebe mám příhodu, to mi poslali mailem lidi, že je nějaká kauza staré indiánky, které bílý člověk, běloch, ve snaze pomoci staré indiánce taky koupil boty. A té staré indiánce poprvé v životě obuli boty. A ona je po chvíli dala pryč, neboť řekla, bylo to, jako by mi zavázali oči. Už potom nemůže být s těma botama. Já to můžu potvrdit, že když se mi daří chodit i venku bez bot, tak ten zážitek je mohutný, protože zjistíte, že někde je ten podklad teplý, někde je studený, je to velmi rozmanité, někde se to prostě ohřálo. A hlavně večer usínáte s chodidly, která jsou tak jako nabitá informacemi, že jo? Ta noha je úplně jinou energii má ta noha. Takový plamínky vibruje to krásně, takový mrazení. No, myslím, že dneska už nás odvezou všechny. Tak jo, Pavle, díky. Pavel. A
já se těším na takový večer, když tady sejdeme a postupně se budou chodit všichni, každý člověk z toho hlediště a ten jeden bude říkat, já už chodím jenom po rukou. Někdo řekne, já valím sudy celý život. Musíte mi akorát takhle holý břicho, teď jako jedete takhle, ohromně to dobře masíruje tady všechno. Chce, když začneme opravdu si užívat to jako v tom dětství, kdy jsme zkoušeli, že jsme všechno zkoušeli. Když jsme byli malí, že? Tak jsme to zkoušeli. To jsme ještě mohli válet sudy a chodit bosy. To nikoho tolik neuvědomovalo. Já jsem se dostal jenom jako sandálu. Já jsem strávil nějaký čas shodou okolností s Indiánama ve Venezuele. A když jsme tam vyjížděli, tak jsem si schránil informace, co musí správný cestovatel mít sebou, když jde, že je to Amazonie. Tak jsme dostali velmi dobré rady, pevné kalhoty a boty nejlépe plátěné, aby vysypaly a vysoké, protože hadí a tak. A když jsme tam přišli, jako těžkovoděnci a ty indiáni chodili samozřejmě, tam chodili v trenýrkách Adidas, bosí. A běhali potom lese, a já jsem biolog, já jsem tam viděl teďka ty, jako ty mravence a ty pavouky, já se zabývám roztočema kromě toho, a tak, takže jsem trošku tam jako viděl, jsem říkal, kurník. To nejde. A postupem času, my jsme všichni, bylo nás pět, a všichni jsme postupem času odkládali ty těžké oděvy a ty těžké boty, skončili jsme tam v sandálech. A já jsem zjistil, že vlastně ty všichni tvorové tam jsou. A jsou jako fakt nebezpeční, tam jsou takový mravenci, takový příjemný, který vás paralyzuje třeba 24 hodin, když vás jako žáhnou. Ale ten vtip je v tom, že oni ty indiáni to jakoby vnímají. A oni mi dali jednu radu, jako, která se někdy teda dost blbě naplňuje. Že když nechci, aby na mě jako ty zvířata jako lezly, tak jako nesmím v tom lese jako zůstat stát na jednom místě. Že když jako chodím, takže jim jako nevadím a že na mě nepolezou. A zkuste si to někdy. Projít se třeba jako někde, kde je hodně mravenců. Jo? Když se nezastavíte, tak na vás nevylezou prostě. Normálně jako chodíte, mravenci taky chodí v pohodě. Takže já jsem se naučil, ale pozor, musím říct jednu věc. No. Jako, jo. Našel jsem jednu situaci, tak jsem se prostě ty sandále, jo. Protože když je člověk na záchod, to dělá blbě jako za pochod. To už je mistr. Ale ty indiáni to mají samozřejmě vyřešení, oni chodí do řeky, že jo? Oni chodí do řeky. A tam je zase jiný problém. Tam jsou takový malinký rybičky. Oni ty malé rybičky jsou mrchy, jo? Oni jsou parazitický a oni prostě jako různými tělními otvory jako zaplouvají dovnitř a těma žábrama se tam potom chytnou a je to blbý, jo? A tak toho jsem se bál taky zase, že jo, a jako krokodýlové, to je ten problém, jo, nebo nějaký, jako anakondy, ale tyhle rybičky, vidíte, takhle kolem vás, tohle, no mi říkali, to je jednoduchý, já jsem říkal, tak mi řekni, jak to děláš, a mi řekli, musíš takhle rukou podát, prostě, takhle. Já jsem se to naučil, chodil jsem do řeky, dělal jsem někdo vyprávěl, že jeho kamarád byl v Papuji Nové Gvineji a že byl první běloch, kterého tam ti domorodci viděli. A že ho hodně pozorovali, protože on byl dokonce nějaký jako buď albín skoro, nebo hodně světlovlasej. A oni ho považovali za ducha. Pořád se ho tak jako dotýkali jemně. No. A bylo to taky všechno křehký, až do momentu právě, kdy se jemu chtělo na velkou. On se neprozřetelně těch domorodců zeptal, kam se jako tam chodí. A všichni řekli, no jako tam komkoliv, tamhle, ale všichni se vydali s ním. Teď on tam jako někam došel a teď tam takhle, teď jako jste vy, že jo? A on tak jako, no, že jako už můžou jít, že jsou hodní, že ho doprovodili. Oni všichni se zájmem. A teď opravdu jemu nezbylo, než před zebrou. A teď skutečně před zraky, kdy oni se ještě dívali, tak potemkali. A když se ukázalo, že výkal je normálně hnědý, tak oni udělali. Že on to šlo. Oni byli zvědaví, jestli taky nebude světlý.
Jako von? Co z něj jako vyleze? Ten říká, že to byla taky těžká zkouška. Výkona. Protože samozřejmě v těchto kulturách se s tím tolik toho nenadělá. U indiánů taky ne, u vysokohorských. Třeba v Peru. Tam samozřejmě indián vyjde z domku, nebo indiánka, že ho ta vykasá sukni, vykoná, zase jde dál. Tam nějak se to neprožívá jako něco divného, že jo. My jsme, jak jsme hodně divní, jak to říkal Pierre, tak my jsme hodně divní s tím vylučováním, ne? Protože my jsme snad jako jediný tvorové na světě, který jako se nemůžou třeba někde vyčůt. To se nikdo nemá. To nemá žádný zvíře, nikdo, ale člověk. Pán tvorstva někde ve městě. Ne, co jen pro zákazníky. A když se rozhodnete, že teda to bude na strom na ulici, jak dostanete pokud. Tak je třeba. Takže to je opravdu, naše civilizace je tedy... Já jsem teda, já musím dát to přímo, já jsem zažil v Düsseldorfu fantastický takový moment. Düsseldorf je německý milionářský město, kam se stěhují většinou lidi, kteří už na to mají a skutečně někde jako, ne, že bych tam já se stěhoval, já jsem se tam čistě nachomejkl. Chvilku jsem to tam pozoroval, mě to bavilo hodně třeba tam mezi tramvají, protože tam nastoupí do tramvaje a všichni vás hned jako chladně pozorujou. Tak jako opravdu tím německým chladným způsobem. A bylo horký léto, já jsem takhle šel po té Düsseldorfské ulici a najednou přednou šla taková paní, měla takovou sukni, chodí tam ty milionáři v těch kádrech, s těma taštičkama, ale některé to byly přivázané jako těma řetězama. A ta paní, já jsem si ji nevšiml do té chvíle, než ona přičapla. A prostě já to musím takhle říct i teda pro ty televizní diváky, že ona se prostě vychcela. Jako na ten chodník, jo. Teďka spod té sukně takhle jako to vypejkalo, přijímal někam do kanálu, teď ty milionáři jako to překračovali. A ona jako vstala zase a šla dál, pokračovala. Jsem si teda, že to vzbudilo můj zájem, co to je za paní, a byla to Turkyně, která tam takhle domestikovaná v Německu Turkyně. Tak jsem si říkal, to je hezký, tak ten Hitler chtěl tu čistou rasu, teďka tady má Turkyni, která tady si přičapne, v klidu prostě tady to udělá, ten chodník, teď oni to překračujou. A představte si, to, protože já jsem si pak uvědomil, že celý tohle téma, aspoň já ho vnímám, že to je téma individuální lidské svobody, tváří v tvář vlastně systému, tváří v tvář nějakým organizacím, který jsou nám jakoby nadřazený, to znamená, že někdo nám řekne, že schválil zákon a my se tím zákonem musíme řídit. To je absolutní nesmysl, žádného indiána by tohle nikdy nenapadlo, se bude řídit zákonem, který jemu někdo prostě nadiktuje. Někdo, koho ani v životě neviděl. No a představte si, že v tom Düsseldorfu ten můj zážitek dostal opravdovou korunu, protože já ještě jsem se z toho nespamatoval, ještě jsem to neměl vůbec ani srovnaný v hlavě. A za dvěma bloky bylo takový náměstíčko a tam byla parta Turků, kteří měli transparenty a demonstrovali za větší práva turecké menšiny žijící v Německu. A já jsem se na to koukal a říkal jsem si, jaký chcete větší práva? Já si to pamatuju ještě z dětství z východního Slovenska, z těch vesnic, tam to bylo jako... Teda já si to pamatuju jenom od žen. Páni se nějak nevnímal, ale ty ženy nosily ty dlouhé sukně. No. A tohle to běžný, to já si to opravdu pamatuju. To je tak postupně, my jsme dokonalá bytost, která vytvořila problém ze všeho přirozeného. Ze všeho, co je přirozený, co patří, že, k tomu, tak jsme z toho vytvořili opravdu těžkou kauzu, problém, zvyky. No, ale taky to není tak, že úplně kdekoliv, že jo, jenom prostě nebo to. Nejde, že se to hodí. No. Ne kdekoliv, hodí. Ale je těch míst dost. No. No. Podle mě ona čekala, než bude vpravo kanál. Máte někdo něco? Ano. Já jsem se zeptal jednu věc třeba pana Pierra, nebo i ostatních lidí, kteří absolvovali, mají tu zkušenost bordel doma. Já vnímám všechny ty výhody pro matku, třeba i pro dítě, ale neznám ani ty detaily kauzy, ale přesto znám některé lékaře, třeba nebojíte se, jak zvažujete riziko třeba pro to dítě, kdyby se tam stalo opravdu něco jako třeba obmotaný popečím kolem krku. Já nevím, jestli třeba je tam možnost potom tomu dítěti jako hned ta pomoc, takže jestli jde o to zvážení toho přínosu, toho vstupu do toho života, do toho světa a případných rizik, protože třeba někteří lidi mají to miminko vymodlený,
Tak jestli se to někdy zvažovalo, protože mi se třeba líbí to, co by tady zaznělo, že jste říkali, že jsou ty podmínky lepší. Dokonce si říkám, jestli třeba cítíte a věříte tomu, že kdyby se edukoval třeba ten, jestli vůbec přes nějaké establishment nebo přes ty nemocnice, jestli by se to dalo posouvat někam až dál, že ten zážitek z té Belgie byl jako úžasný. Já třeba věřím, kdyby došlo, nedej bože, k něčemu těžkému, že by třeba se tomu miminku pomohlo, tím mamince. Tak jestli jste to zvažoval, nebo jestli při těch domácích porodech jestli nějak počítám, já teď nemám s tím jako zkušenosti a říkám si, jestli pak nemůže se něco přijít, co by, čeho by pak mohla litovat i ta maminka, nebo... No, jako co se týče mě, tak já jsem, jak říkám, třikrát to zažil, třikrát, to, ani jednou to nebylo z mojí iniciativy, po každý vlastně ta rodička prostě měla ten... No, vidím, že umíte číst mezi řádky. Stejná nebyla. Ale to přání měli obě stejné. Já vlastně to vnímám tak, že jakoby ta úloha toho muže spočívá v tom početí, v tom jako asistovat při tom početí. Je příjemné. A třeba i věřit tomu, že to je vaše dítě. Tím si myslím, jako chci tím vyjádřit, že můj postoj je podpořit tu ženu. Podpořit ji, i když třeba s tím nemusím nějak ani souhlasit, ani nemusím, třeba já bych se k porodu jako netlačil. Mě to, mý přirozenosti to blízký není. Ale jestliže ta žena říká, že to cítí jako podporu, a že je to její přání, pak si myslím, že je, i byť jsem ten tupej muž, takže je moje povinnost jakoby jí jít vstříc, já bych třeba do toho sporu nešel. Jo? Jakoby, že bych jí neříkal, kde má rodit, jak má rodit a proč to má být takhle nebo takhle. Myslím si, že ona je v tom moudřejší, že jí vede ta příroda a že moje úloha, pokud je nějaká, tak je spíš jako podpořit. A v tomhle směru si myslím, že je spíš povolanější Ivana, protože tý jsem se třeba ptal, na ty rizika. Jo, na to, protože člověk má v hlavě spoustu nesmyslů. Přesně to, co jste teďka vlastně řekl. Jsem v hlavě měl taky. Jo. A stačilo mi se prostě zeptat někoho, kdo se v tom oboru pohybuje, kdo mu rozumí a kdo mi úplně klidně a věcně vysvětlí, že asi tak tři čtvrtiny toho jsou bludy a předsudky, které vlastně nefungují a nejsou pravdivý. A asi si myslím, že když se potom o to člověk víc zajímá, tak zjistí, že obrovský procento problémů tvoří ta porodnice sama. Jo, právě, protože to je to, co jsem chtěl říct na začátku, protože jsem upozornil ty Indiány, kterým nediktoval jejich životní způsob strach. Náš životní způsob je vytvořený strachem. A strach je sám o sobě, přivolává to, k čemu se jakoby připíná, to znamená, že jestliže budu mít strach z rakoviny, tak už ji přivolávám. Jestliže budu mít strach z toho, že moje děti budou nemocní, už vlastně konám černou magii svým způsobem naprosto nevědomně. Takže já se spíš snažím, podobně jako ty Indiáni, ten strach nenechat ho, aby diktoval moje životní kroky. Ale opravdu myslím, že vaše otázka směřuje spíš k tomu. Ale na co se říká na pojďme nejdřív si říct, mě to samozřejmě zajímá, ale pak jsem chtěl něco k té Belgii, já jsem totiž. Jak dělám ty potraviny, tak poslední exkurzi, na které jsem byl, bylo jako u dvou firem, který nabízejí píčí semeno pro inseminaci. Jak tomu vám něco řeknu, ale nejdřív... Komu to jako nabízejí? No, to jsou nějaké nějaká práva, můžete. Tady říkali, že v tom ostatní je to dobrý, že to dalí a tak. Tak já jsem vlastně teď došel, já jsem se o toho přemýšlel, jako proč mi to nesedí s tou mojí zkušeností. Představte si, že v Belgii, a to souvisí ale s lidmi, jak jsou prostě jako, jo. Belgii vyšlechtili jednu rasu nebo sortu krávy, která se jmenuje Belgian Blue. Belgická modrá. Belgická modrá? Belgická, ona není modrá. To je Milka. To je Belgian. Belgian. A ona je bílá teda. A má modrou krev. Možná, ale hlavně co se stalo jako, to je, se stalo se náhodou, nějaká jako přirozená záležitost, že se kdysi v Belgii prostě narodila kráva, která měla prostě místo normálních jako svalů na zadnici,
tak ty svaly měla zdvojený. Prostě dva sedací svaly na pravé straně. No, ty Python oni psali, no. A ten farmář prostě si všiml, že jako to její potomstvo jako to mělo taky. A že jako je vlastně, když to potom šlo na jabka, takže z toho jednoho zvířete bylo víc masa. A oni to začali opravdu to šlechtit. Nepřál bych vám, jako pokud máte nějaký pocit, že kráva je v zásadě krásné zvíře, tak tohle to bohužel už není pravda u tohohle plemene. Ale co je na tom nejzajímavější, jak tomu spěju celou dobu, já jsem si představoval kurník, když tohle to zvíře se rodí, co to pro tu krávu musí být? A oni mi řekli, no my jsme to dlouho nemohli pěstovat, ale teď už to jde, protože už jsme zvládli císaře u krávy. 60% se rodí císaře. Jo, takže možná jako u lidí už dospělí jako k tomu, že by se mělo přirozeně, ale u těch krav. To je zajímavé. No tak to, když jsme bytě. Já jsem vůbec netušil, že to je možný, jako u krávy. Ona je v narkóze, normálně císařem se rodí telata. No, psům se dělají taky císaře. Psům? No tak víte co, když je ten pokrok, se nedá zastavit. Tomhletom. A v konečném důsledku je to zase to, že ten člověk chce víc toho masa, že jako to je důsledek, to jako by... Ono, tady ještě k té vaší otázce, že jak jste říkal, ono vlastně, tohle je vždycky dobrý si představit vlastně ve všech možných oblastech, jo, ten přístup. Že člověk by prostě třeba pak ani, já nevím, nejel na lyžích, protože to je, si můžete zlomit nohu, můžete se s někým srazit, na svahu jezdí hodně nebezpeční lidi, často fakt jako cvoci. Těžko na silnici za volant, to už člověk vlastně nemůže, protože to je plný bláznů, to je furt nějaká nehoda. Ono totiž je to zvláštní, kudy ta úvaha vlastně, jako jak vzniká, že? Já si taky myslím, že to, co jste říkal, ano, uvážlivě, vědomně postupovat, provést to rozhodnutí vědomně, informovat se, že? A tam jde o to, že to těhotenství probíhá 9 měsíců a během něho už by se ukazovali třeba nějaký problémy, si teda já myslím, to takhle naivně. No, ale to nemusí tak vůbec mít, nemusí co by se odsporné. No a potom, podle čeho se to dá odhadnout? To se nemůže odhadovat. Samozřejmě, ne každá komplikace v těhotenství musí být komplikací v porodu. Když žena na začátku těhotenství krvácí, no tak... Ne, ale zase, když to těhotenství probíhá úplně normálně, a pak se to těžko až tak otočí, no tak to už je pochopil, takže není to tak jako, že tak nebo tak. Ale bohužel my o tom porodu nic moc nevíme. My ztrácíme základní dovednosti oporu, protože používáme různý přístroje, ultrazvuky a monitory a tak. A my dneska už neumíme, nebo respektive já to umím, ale mnozí z nás, myslím tím porodní asistentky a lékaře, prostě vyšetřit ženu bez pomoci těch přístrojů. Jo? Rukama, uchem. A to jsou věci, které jsou podstatně spolehlivější než ten ultrazvuk. Na ultrazvuku se dozvíte, že vaše dítě bude vážit 3,5 kg plus minus 300. Pak se vám stane, že přijedete do porodnice s ženou, která má dítě otočený zatkaný dopředu. To znamená, že teda domů nebo doma by to nebylo úplně OK. A lékař řekne, ta žena, přestože je skoro na konci porodu, takže musí se ten porod ukončit císařským řezem, protože dítě má přes 4 kila, na ultrazvuku jsem to zjistil. A já jsem říkám, no a to dítě má tak 3,5 bez ultrazvuku. A ono mělo 3,550. Jo? To jsou věci, které prostě, které bohužel, a ještě ke všemu, dneska ten obor je v rukou mužů, chirurgů. My máme z porodnictví udělali chirurgický obor. A já chodím na jednání s pojišťovnama za porodní asistentky. A když se měli projednávat gynekologické operační výkony, tak na prvním místě byl spontánní porod hlavičkou. A máme operační sály a máme porodní sály. A před operací se holí a krystýruje, a před porodem se holí a krystýruje.
a operace nesmí trvat díl než, protože jinak jde o neschopného operatéra, tak ten porod si dáme taky jenom na určitou dobu. A vůbec to a ti muži, kteří bohužel, jako já jednak vycházím z muži docela dobře, ale prostě ve zdravotnictví je tolik žen, tak v porodnictví je přes 60% lékařů mužů. Takže nikdy nebudou pacienty na svém pracovišti. Tak jako v interně nebo na chirurgii, to se jim nepovede. A když nemají tu svoji invenci, ten svůj věm toho procesu, no tak používají tu techniku, že? A muži jsou většinou technicky spíš založený než ženy, než to jsou ty dřevěný okřička, tak setrvačníky a pak ty dálkový ovládání, že? A pak máme ty joysticky a pak ty ultrazvuky. A to je strašně těžké potom vysvětlovat, že to má být nějak jinak. A je to taky genderová otázka, to jsou lékaři muži versus ženy klientky. Lékaři muži versus ženy poradní asistentky. Hraje tam roli samozřejmě šikmost, hraje tam roli dlouhodobá praxe. To chcete říct, že jsem to celý život dělal špatně? Jo. A já jsem to taky dělala tak. Protože se to tenkrát tak dělalo a nevěděla jsem, že se to dá dělat. Jo, to jsou věci, které prostě, ale hlavně je to o té svobodě rozhodnutí. A neznám ženu, která by chtěla, samozřejmě, že jsou extrémy takové ty různé uchlenci, vražetkyně a tak, ale to jsou vrahové taky. Ale jako neznám ženu, zdravou ženu, která by chtěla zavít nebo nějak dobro, jako cíleně oblížit svému dítěti. To ta žena nikdy neudělá. A když se dělali výzkumy, jste jedna psycholožka tady v Česku dělala studii o tom, co pudí ženy k tomu, aby rodili doma, tak na prvním místě bylo to, o čem mluvila Katka, aby jim neodnesli dítě, aby neměli prostě nebyli bez toho svého dítěte, aby byli neustále doma. Ale to nedovedem pochopit. A přitom je to tak jednoduché, je to prevence záměny dětí třeba, když už nic není. A to by nebylo tak těžké, ne? To tak udělat? No to vůbec není těžké. Jenže já ještě teď, klidně v jedné pražské porodnici řekli ženě, že teda to dítě ale 3 dny je jejich. Jo, to prostě je šílené. A ty ženy jsou ve stresu a přitom ten začátek, ten kontakt, ten neustálý kontakt, který ty dva spolu mají, ta žena s tím dítětem, potažmo teda celá rodina, ať už teda partner nebo starší sourozenci, tak to je prostě neskutečný start do života, protože ta žena nikdy nemá tolik hormonů lásky, co po porodu. Nikdy. V celém životě. A to dítě je nastartované na to, aby se vázalo na tu ženu a získává neskutečný pocit bezpečí. A jestliže tohle to jim narušíme, někdy to je samozřejmě, bohužel to jinak nejde, když třeba se to dítě rodí císařským řezem, tak to není úplně tak možný, ale jde to podstatně líp, než třeba se to děje u nás v porodnicích. Tak pokud my vědomě tenhle kontakt narušíme, tak potom je daleko obtížnější ten start do toho společného soužití. Ty ženy mají problémy s kojením, děti se špatně chytají, jo, jsou neklidní a tak dále. A teď vlastně, ty jsi mi tady odpověděla na takovou otázku vnitřní, kterou si někdy kladu, a o který zase mluvil Pierre předtím, že možná to je ten důvod, který nás odvedl od té matky země, od té matky, velké naší matky, že, která nás všechny porodila. A možná, že když jsme jako děti byli odděleni od svojí matky nějakou dobu, tí porodnici, že možná i ta vazba na tu zemi jako takovou, jako na tu matku, je taky slabší, nebo je nějaká narušená, protože
protože jsem si musel často klást otázku, jak to, že jsme se nechali tak oddělit od téhletý matky. Jak se to mohlo stát, že tahle ta velká matka naše, matka země, se stala pro nás předmětem kšeftu, obchodu, takového toho, já tomu říkám supermarket země, že jo. Stal se z toho supermarket země, tam si chodíme pro všechno, všechno tam je, ona všechno má, to se nám líbí, místo abychom jí děkovali, abychom děkovali matce zemi za to, že všechno nám poskytuje, tak si to bereme suverénně, vydolujeme to z ní, vyrveme to a pak to ještě zobchodujeme, že jo, což je zvláštní posedlost, speciálně jako té naší civilizace. Existuje mozeská knížka Duše Indiána, od jednoho Indiána. A on v záhlaví té knihy píše, když jsem hledal rozdíl mezi indiánským přístupem a vaším, zjistil jsem, že spočívá v tom, kdy vy všechno změníte na obchod. Vy obchodujete úplně se vším, to je indiánovi naprosto cizí, bytostně je mu to cizí. Ten obchod, když to vy to máte jako princip vůbec svýho, jako uvažování, všechno, co uvidíte, hned byste jako... A já jsem si nejdřív říkal, je to moc tvrdý, přehnal to indián, ale když jsem to potom domýšlel, tak jsem zjistil, že má pravdu, že se to prostě týká všech těch oborů. A že stejně tak, jako se vracíme těmhle těma porodama, nebo právě tady by se mělo, znovu to tady opakujeme, nebo já to teda opakuju za ženy, nejdalo to nutně, aby žena rodila doma. Ženy byly odehnány domů, protože nechtěly rodit v těch porodnicích. To je ten důvod, že se jakoby chtěli vlastně vyhnout tomu určitýmu mužskému přezíravému světu. A když by ty porodnice byly vyladěny, jako je porodnice v Ostende, tak by asi všechny ženy v pohodě rodili v takové porodnici, a nebo by si někdo rodil doma, když by měl chuť, když by měl, ale neměl by ten důvod jako toho útěku, prostě měl by chuť třeba prověřit tu svou sílu, nebo natolik by mu intuice řekla, že může to udělat, že by to udělal. A že stejně takhle my se vracíme k matce zemi. Jako civilizace, jako lidstvo, začínáme chápat to, že to je matka. Že to není nějaká jako věc, že to není něco, co si můžeme brát a můžeme si s tím dělat, co chceme. Protože to je matka, to je to, co nám poskytuje veškerý život. A to jsou ty lesy. Ale já myslím, že to je, že tady je zajímavá ještě jiná otázka, jako zeptat se vlastně, proč se tak stalo. Ono to jakoby do toho stavu nějak dospělo, že jo? To není tak, jako že někdo bičem jako honil ženský do porodnice, aspoň ne ze začátku. Ono to ze začátku... Trošku to tak teda je. No, v té historii... Ne, bylo to tak. Dobře. Bylo to tak v 50. letech, opravdu to trošku byč připomíná. Dobře, tak já teď nemyslím možná jako situaci v České republice, ale obecně za to nějaká míra, jakési jistoty, že to nějak dopadne, aspoň se vytvořilo to zdání toho společnosti, že tohle je lepší řešení, kde hodně ženských to akceptovalo a prostě tam šlo. Oni vytvořili tu poptávku, která se potom jakoby podporovala sama sebe. Myslím, že to je obecně jakýkoliv problém, když mluvíš o matce zemi, když mluvíš o směňování za peníze, když mluvíš o víru v neviditelnou ruku trhu a tak dále, tak milion věcí, který určitou dobu toho vývoje ty společnosti dávali jakýsi smysl, protože jakoby přinášeli ten očekávaný výsledek. A teď my jsme to prostě jakoby přetáhli ad absurdum a teď je to prostě všechno úplně jako naprosto nelogicky jakoby přehnaný. Že se z toho ztratí ta možnost, že to je moje volba. Jo, a já myslím, že o tom se tady asi baví. No, bavíme. Že jde o to, aby ta ženská prostě se mohla sama svobodně rozhodnout, chci tohle nebo chci tohle a vím, co to pro mě bude znamenat a prostě je to moje vnitřní rozhodnutí. Hlavně v tu chvíli to dítě získává svoji elementární sílu hned na začátku. Sepětí s matkou a matka s dítětem. Já tak jako přemýšlím o tom, jak jste řekl, že to má být volba. Já totiž si jako úplně nejsem jistá, jestli jako je správný, aby byla možnost volby, že, nebo já nevím, ale jako ten masakr, co v těch porodnicích může být, já si myslím, že jakoby vůbec neměl být, jako. Ne, že by měla být volba porodnice nebo doma. Protože ten systém je takový, že tam ty ženský v zásadě všechny musí, že? Tak to vede k tomu, že ta úcta k tomu a nějaký ten vztah prostě se nějak vyvíjí. No, já myslím, že tam je právě hodně velkou roli tam hned ten mužský prvek, který prostě tím, jak nemá tam tu vlastní invenci, tak prostě to chce nějak žít. A my jsme z těhotenství udělali, jo, jako tam je, jo, my jsme z těhotenství udělali chorobu a tu léčíme porodem, jo, a ten porod prostě nějak redukujeme, ale vlastně, a každá příčina má svůj následek. A my prostě do té doby, dokud je to dítě tam, tak je integrální součástí matčina těla. A tak my se snažíme ho rychle vytrápnout ven.
aby jsme ho mohli mít pod kontrolou. A tak vyvoláváme ty porody, že jo, a urychlujeme. Jenže když je urychlujeme a vyvoláváme, tak ta žena cítí úplně, jako to se nedá srovnávat. Katka tady mluvila o nějaký bolesti, že to byly spíš tlaky, ale bolest, porodní nebo kontrakce, ale nerada mluvím o bolestech, tak to je opravdu bolest, to je nepřirozená bolest, který tou ženou musíme jí to nějakým způsobem tlumit. Když tu bolest utlumíme, tak utlumíme pravděpodobně ten porod, ty kontrakce. Tak je musíme zase vyvolat. Když je vyvoláme, tak ta žena cítí neuměrně silně bolest a jsme v tom začarovaném kruhu. Jo? A to samozřejmě celý těhotenství říkáme těm ženám ne, abyste brala nějaký léky. Paralelně bolesti hlavy, jste nezodpovědná matka. A pak ta žena začne rodit. A my úplně zapomeneme, že je těhotná. Tadyhle máme cvak a napereme do ní, co se do ní vejde. A ať se to miminko ještě nakonec užije. A ty léky procházejí placentou a ono se to dítě narodí a my se pak divíme, že se špatně adaptuje. Že má potíže s dýcháním. Jo, že musí do toho inkubátoru a tak tam radši dáváme všechny děti do toho inkubátoru, co kdyby náhodou. A když to dítě naopak tam rychle nacpeme, tak ono se to dítě, tak jak říká Katka, že se jí odráželo od žeber, ono se jí neodráželo od žeber. Ono se odráželo od toho stropu té dělohy, jo. A ty děti jsou opravdu, to dítě aktivní účastník toho porodu. To dítě tam velmi spolupracuje. A když se to dítě rozhodne, že nevyleze, že tam nevleze do toho tunelu, tak tam prostě nevleze. Jo. A je to o spolupráce a třeba dá se různým úkolem lékaře léčit a úkolem porodní asistentky je podpořit to, co je normální, aby zůstalo normální. A to jsou dva absolutně odlišné pohledy na tu věc. A porodní asistentka pracuje s tou ženou a umí lecos, i když se to tak jako přechyluje do toho, že by to nemuselo, tak to umí svým tím, že rozumí tomu, co se tam děje, tomu procesu, jak tam to dítě leze, jaký to jsou vzájemný vazby mezi tou matkou a tím dítětem, tak umí lecos i vrátit do toho normálního. A úkolem lékaře je, aby se postaral o to, co teda vrátit nebo zachovat v tom normálu nejde. Jo. A to samozřejmě vyžaduje neustále sledování, průběžnou kontrolu, neustále hodnocení toho zdravotního rizika. To není tak, že ta žena ve třetím měsíci těhotenství řekne, tak já rodím doma, hotovo. A pokud se zamotá dítě do pupečníku, tak se to stane někdy v půlce těhotenství. To se nestane u porodu. To se stane, když to dítě tam plave a má tam docela dost místa. Tak když proplave tou kličkou, no tak se hodí smyčku. Ale to se nestane úplně. To se dá nějak poznat předem? No, to se dá velmi obtížně poznat předem. Ale třeba, když se poslouchá to dítě, tak tam třeba můžou být celé pošalosti. Ale to ani nevadí. To jsou mýty a pověry. Jako to dítě se dostává ven tak, to nevyskočí, nevyplave, nevyleze, samo se nevyškrábe. To dítě je vystrkané, no se tam aktivně točí, tak ohyba a prohyba. Ale vystrkávaný ven je tou dělohou. A ta děloha strká do toho dítěte, aby do něho mohla strkat, tak musí postupovat s ním. Nemůže zůstat tady. Jo? Aby se něco utáhlo, no tak se musí od sebe oddělovat dva konce odtahovat. No a tahle vzdálenost teda u porodu se nezvětší. A jestliže ta děloha jde dolů s tím dítětem, no tak se nezvětší ani ta druhá vzdálenost, jo. Takže to jsou prostě to, že to dítě se mu nedaří, to jsou jiné důvody, proč to tak je. Může se stát, že se nebude kvůli pupečníku dítěti dařit,
když to, nebo že by se nedařilo, když to dítě má ten pupečník víckrát, jako ty egyptský, různý, že jo, takhle ty kroužky, když si dávali, protože to dítě, aby mohlo prolíst tou pánví, tak musí bohnout hlavu. A to by si ta jediná možnost, kde to, kde si to, a to dítě není sebevrah, takže ono tam prostě nevleze. Jedině tam vleze, když je tam něčím tím upíněným oxytocínem. Jo? A pak je to, jo, ono se mu nedaří honem, akutně na operační sál, protože jsme tam to dítě do toho napasovali. No, je to, ta debata je vždycky o tom samým, že my se musíme učit vlastně neobvinovat tu druhou stranu. A to je velmi těžký, naučit se vlastně pochopit, že paradoxně všichni to myslíme dobře ze svého pohledu a někdy se naše dobré pohledy prostě střetnou. Já si pořád myslím, že prostě úlohou lidské bytosti, nebo možností lidské bytosti je naučit se nikoho neobvinovat. Myslím si, že to je vlastně v této době velmi potřeba. Že obecně se učíme odpouštět a učíme se, co je to odpouštět. Učíme se pochopit, že odpouštět neznamená mít nad někým převahu morální a tím mu odpustit, ale že odpouštět znamená určitý věci rozpustit, odpustit. Pustit ten starý svět pryč. Já si pořád myslím, že, jak říkal Pierre, vykonávám určitý typ černý magie, když se něčeho bojím. A stejně tak, když budu strašně pořád zápasit s určitým systémem myšlenkovým, tak pořád ho budu oživovat. Pro nás je nejtěžší pochopit ideu toho boje bez boje. Rozpustit to, opustit. Vykonat to vůvej, konání nekonáním. Konat vnitřním vyladěním, tak, aby se věci okolo vyladily sami. Neboť je, zdá se, tento vesmír dost inteligentní na to, aby nám to zrcadlo vytvořil. Budeme-li v napětí, bude nám nabízet situace s napětím. Budeme-li uvolnění, uvolní se vesmír. A že to se učíme, a to je ten náš vlastní porod každýho nás. Každým dnem se znova rodíme, že? Nejenom v tom bazénu, ale vůbec. Každým dnem znovu se můžeme narodit. Každým dnem máme tu šanci se narodit jako z toho starého do toho nového. Každý den můžeme ten akt vykonat. Opustit to starý. Pustit to, propustit, rozpustit. No ale tam je asi rozhodující převzít, nebo přebírat postupně zodpovědnost skutečně do svých rukou. Těžko potom, že jo, přestanu obvinovat druhý lidi a přestanu obvinovat nějaký systémy ve chvíli, kdy začnu chápat, že já jsem zodpovědný za stav svého ducha, za stav svého vědomí. Jestliže to chápu, tak můžu začít chápat i druhý lidi. A můžu třeba chápat i to, že nějaký doktor je tak naplněný strachem, že musí toho doktora dělat. A že je to jeho cesta. Jo? Že to je jeho cesta. Já se té cesty nemusím zúčastňovat. Já třeba jsem měl jednou takový zážitek, ale tady trošičku přiblížím, abych jako vysvětlil, co pod tím může konkrétně se skrývat, co to vlastně znamená naslouchat a nechávat těm věcem trochu volný průchod. U mě doma jednou jsem měl takový období, asi rok to trvalo, možná rok a půl, vždycky u mě zvonil jeden pán od těch jehovistů a vždycky došlo to tak daleko, dokonce jsem ho jednou pozval s manželkou ke mně, hovořili jsme, krásně jsme se shodli, jenom jediný bod byl trošku rozlišný, že oni říkali, že prvotní hřích se neměl nikdy stát. V tom ráji, že tam se to nemělo stát, že ta Eva to opravdu jako pokazila. A já jsem říkal, že ne, že si myslím, že to byla právě skvělá věc a že dobře to udělala, protože tím pádem můžeme tady být a něco se učit. Tak dál jsme se, to byla taková drobná neschoda. A mě potom zaujalo, že druhý den jsem toho člověka potkal poté, co jsme 3 hodiny spolu seděli u čaje, na tramvajové zastávce naproti mýmu domu. Chtěl jsem ho pozdravit a on se takhle skrze mě díval a on mě neviděl. On říkal, Herdek, Pendrek, v jakém světě ten člověk žije? Načež týden na to mi zazvonil, pak už jsem věděl, že ho teda nebudu zvát nahoru a on mi vždycky jako, jenom jestli mě může přečíst
do domácího telefonu něco z Bible. Pak mi četl z Bible. Tak to trvalo docela dlouho, já jsem si říkal, co já tomu nejsem chytřejší než kdokoliv jiný, tak jsem se to vyslech vždycky. Jen třeba přišel, říkal, byly Vánoce, se blížili, říkal, co tak myslíte, že může člověk dát druhýmu člověku? A říkám, no já nevím, tak asi tu lásku. Přečtu vám, jak to říká náš pán. A teď to ocitoval, hezký to bylo. A potom přišla jeho žena, on občas posílal svoji ženu, když asi nemohl na tu obchůzku, a ta mi říkala, že jsem pozván, že má pro mě skvělou zprávu, že jsem pozván na jejich sjezd veliký, sympózium takový, který se jmenuje tak dobrá zpráva, dobrá zvěst. Jsem říkal, je, to je úžasný, tak rád bych přišel, ale zrovna nějak jsem, mě to nevycházelo. Takže jsem poděkoval za pozvání. Týden na to přišel ten pán, zazvonil a říkal, představte si, proběhlo sympózium, dobrá zvěst. Já jsem říkal, já vím, vaše manželka mě to říkala. A já mám pro vás tu zprávu, tu dobrou zvěst. Říkám, tak jaká je ta zvěst? A on, představte si to, špatní lidé už tu nejsou. A já jsem říkal, no to je úžasný. To jste mě tak potěšil. A najednou, to si představte, že tam už musel být režisér někdo jiný, protože najednou slyším, jak okolo takhle jde takový jako hudravej, zřejmě hodně opilej muž. Ten se takhle jako naklonil k tomu domácímu telefonu. A řekl, přesím, bojíš se, holista? A já jsem říkal, no, mě to jako nevadí. Až ten možná šel jako dál. A teď se ten pán, ten jeho holista, se vrátil k tomu telefonu a já mu říkám, skoro to vypadá, že tu ještě jsou, že? No jo, ale ty si představte, že prostě ta pointa byla taková, že ten ožralá tomu to nějak nedalo. Prostě pak se ještě vrátil zpátky a už jsem jenom slyšel takový, hele, jdi do hajzlu, prosím, otáluješ, prostě. A já jsem si říkal, jak se to krásně, a od té doby to už nezazvali. Takže mně se zdá, že to by mohlo souviset i s tou jednou akcí. Jo, že proč tomu nenechávat volný průběh, protože zřejmě vlastně teprve v momentě toho strachu začneme se bránit tomu, co přichází, nebo tomu, co nás oslovuje, tomu té zprávě, že jo, kterou nám může přinést i možná z našeho pohledu pomatený člověk. Ale proč si nenaslouchat vzájemně, pokud možno otevřeně? Mně přišel e-mail minulý týden a tam psala jedna známá, že není tady, myslím, že jsem ji neviděl, psala takový zážitek, že se vracela odsaď z kampy z dušičkového večera, takže to bylo 31. nebo 1. z 31. na 1. a že si meditovala o tom, jak to nepřátelství už neexistuje. Že už to nepřátelství neexistuje a jak tak šla, tak se k ní v noci nějaký chlapík přimotal a řekl, nevíš, kolik je hodin? A ona řekla 9, 10 nebo 11, já nevím přesně, protože nechtěla vyndat mobil, neboť měla strach, že on by ho ukradl. Na to on řekl něco jako, pojď si, a ona v tom mailu nechala jenom tečky a napsala, že nechce to slovo do toho mailu napsat. Zřejmě to byla jakási výzva k nějakému případnému početí. A ani dál už následoval jaksi své tělo, takže se tam na ní nějak vrhl a začal jí tam nějak valchovat a dožadovat se tedy toho spojení. A ona se mu začala bránit, začala se strašně bránit, teď se s ním jako prala. A najednou v tomto zvláštním zážitku se jí jako vědomí rozdvojilo a ona si vzpomněla, že měla nedávno sen, úplně podobný, jaký ve snu obtěžuje nějaký násilník a ona se mu v tom snu šíleně bránila. Jenomže pak se ukázalo, že ve skutečnosti pokousala svého přítele, který ležel vedle ní v té posteli. Ona vlastně to, co bylo v tom snu, tu agresi, nechtěně adresovala člověku, který ležel vedle ní a nějak ho tam trošku zmydlila, poškrábala a hryzla. A najednou se jí to vrátilo, tenhle zážitek, uprostřed toho, když tam byl atak toho násilníka, a ona se jí to spojilo a ona najednou nevěděla, jestli zápasí s tím svým přítelem, a nebo s tím násilníkem. A najednou si to všechno tak, jako by se jí to spojilo s tím nebojováním. A ona se přestala bránit. A zůstala tak jako v klidu ležet. A on tak jako se zarazil. A ona mu řekla,
já nechci bojovat. Já s tebou nebudu bojovat. Nech toho. A on najednou, jakoby jí chtěl políbit, jakoby něžněji, tam píše v tom mailu, se k ní tak, a ona zase odklonila hlavu a řekla, nedělej to. Budeme mít oba dva blbý sny. Pozor, ale to na něj, on řekl, dobře. Vstal, někam utek. Ona vstala a šla a teď poenta, někde jí vypadl ten mobil, kde si naprogramovala, že on by jí ho ukradl. Tak ten jí vypadl, ten ztratila. Ten mobil nemá, ten opravdu, potom přišla tak, jak si přála. No. Takže to je nedávná příhoda před týdnem, popsaná dívkou, jak vlastně najednou skutečně v praxi, v nejvyhrocenějším okamžiku, jaký si dovede asi žena představit, když někdo prostě se snaží znásilnit. Ona zachovala ten klid, úplně se jako uvolnila. Řekla mu, nech toho, já bojovat nebudu. A nech toho, budeme mít blbý sny. A ten člověk, to je pravda. To je něco, to byl mistrovský, řekl bych hodní, teda mistrovský krok. Majstrštyk. On usiloval o majstrštyk a ona udělala majstrštyk. Já. No jo. Tak co máte, kdo nějakou zprávu pro nás? Nebo tady, kdo chce něco povědět, Petra, Káte, ale co? O tom lese jsme furt moc nemluvili. No, zrovna tak, o to se chci zeptat. Klidně, na něj. O té Šumavě, že jo, tam se hodně o tom psalo, když tam nastala nějaká ta situace, pak jako vždy tady všechno utichlo. Jak to dopadlo teda, jestli je vykácená celá Šumava, nebo vítězil ten Brouk? Není vykracena celá Šumava, nezvítězil Brouk s tím. To je trošku podobný, já se to pokusím, jak to řekl do těch souvislostí dát. Za prvé, to, co se děje na Šumavě, je momentálně jenom otázka demonstrace síly. To je jako u nás na Slovensku se říká, že si ukážeme, kdo je v hore pánom. A to je přesně o tom. Tam nejde o to, jestli bude Šumava zelená nebo tmíná, je to prostě ukázat, teď tady vládneme my. Proto se kácelo v naprosto nesmyslném místě, kde i ten dnešní management říká, my držíme jako bezzásahové zóny. Ta bezzásahová zóna je tam takhle dookola, takhle. A uprostřed je ostrůvek, který z nějakého důvodu prostě nebyl bez zásahu a ten jeden z předchozích ministrů, Martin Bursík, řekl, no to je totální hovadina. My jsme zasahovali tady, když ten kůrovec je tady všude a bude tam furt jako nalítávat. To jako nemá žádný smysl. Tak řekl, to taky nebudeme zasahovat. A teď přišel ten nový management a řekl, to není bezzásahová zóna, tak tam prostě jdeme. Jo? A teď vám ukážem, že se tam kácet bude. To je ta lokalita na Strace, nevím, jak se tam připoutávali a tak dále. Ta celá akce je nesmyslná. A samozřejmě nemá nic společného s tím, jestli kůrovec sežere nebo nesežere Šumava. To, co se momentálně na Šumavě děje, je, myslím teďka ne ten management, ale vlastně jakoby s tím kůrovcem, je určitý důsledek nějakých okolností, že přibývá teploty průměrné, jsou změny ve vlhkosti, je ta změněna dřevinná skladba. A ten kůrovec kdysi v těch výškách na 900 metrů prostě normálně měl jednu generaci za rok, když jako byl dobrý. A většinou někdy to ani nezvlád, protože splesnivěl prostě nebo nemoc zamrz. Dneska není, jako za posledních 10-15 let se běžně stává, že jsou tam dvě nebo dvě a půl generace za rok. To znamená, on se šíří jako mnohem rychleji, navíc tam všude má ty smrky, které jsou zrovna v té velikosti, že jako prostě připravený papání. A celý ten problém se prezentuje jako, že ty šílenci, tady ty aktivisti, chtějí prostě tu Šumavu prostě suchou a my ji chceme zelenou. Přece to tak nenecháme a musíme to zachránit. A realita je taková, že to už tam jednou bylo. No teď se velmi často říká, všimněte si, čtěte články, všichni říkají, začalo to v roce 2008. Chybným rozhodnutím Martina Bursíka. Já nechci obhajovat Martina Bursíka, ale já jsem dělal na inspekci životního prostředí od roku 92 a toho kůrovce jsme řešili celou tu dobu. Jo. Podívejte se, kdo a kdy rozhodl o tom, že se bude na Šumavě kácet. To byl ministr Kužvárt. Jo? To bylo 10 roků zpátky. 2008 není žádný. To prostě byl velký vítr, Kiril, a pak se to samozřejmě víc projevilo. Ale ten problém je tam celou tu dobu. A tenkrát se rozhodlo, že teda jdeme ten les léčit. Mimochodem zajímavá paralela taky.
protože já jsem slyšel od mnoha jako lidí, jako ten les, když má kůrovce, tak je nemocný. A my ho teda vyléčíme, musíme toho kůrovce jako zničit. Jo? To je prostě ta logika. Jo? A já jsem říkal, to je ale zajímavé léčení, že to je jako když přijete jako do domova důchodců a tam jsou nemocní lidi, tak ty mrtví, ty nemocní zastřelíme, aby ty ostatní mohli být zdraví. To je přesně ten postup, že jo? Strom má kůrovce, chce říznout. Jo? My tě nenecháme je umřít, ale to je jedno. A když to dělali, tenkrát byl ředitelem pan Žlábek a měl velmi dobrého lesníka a já opravdu opakuju znova, lesníci jsou jako machři. Na řadě míst jako dělají fantastickou práci, jenom nepochopili, co je ochrana přírody na Šumavě. A oni se snažili opravdu těma postupama toho kůrovce jako zastavit a kam se to dostalo? Dostalo se to asi v roce 2002 do situace, že vytvořili 700 hektarů úplných holin, prostě vymydlili ty stromy úplně. A když viděli, že jako furt to léčí a furt to jako jde dál, tak tyhle káceči se rozhodli na Modravě a na Březníku a tak dále nechat 1400 hektarů lesa stát suchýho. Protože řekli, nic tím neuděláme. Dneska už ty hektary počítají Bursíkovi, jakože on za to může, ale to je jako nepodstatné. Ale tam ten poměr byl jasný, že ta volba není zelený les versus suchý les, ale ta volba byla, buď to vymydlíme na holo, anebo tam ty stromy necháme stát. A ten vtip je pochopit, že pod těma starýma stromama, které tam padnou a odumřou a uhynou, takže ty tam vlastně vytváří, tam jsou hrozně chudý půdy, to asi to trošku víte, ten geologický podklad, že jo, je žula, ta zvětrává pomalu, nejsou tam živiny, chybí tam horčík, do toho nám tam teda padá dusík, tak to se hnojí. Takže trošku je to tam takový rozhozený a když ty stromy nemají ochranu, ty mladí, ty semenáčky, těch stojících suchých stromů, tak tam v podstatě jakoby nemají šanci přežít. Jo? Takže vlastně ta volba je tak volina, anebo ten suchý les, ve kterým ten les vyroste sám, narodí se sám, tak jak mu příroda řekla. Anebo samozřejmě ta holina má jednu obrovskou výhodu, protože tam se musí ožínat, tam se musí sázet, tam se musí ošetřovat stromky, se musí ochraňovat stromky. To všecko zmiňujeme za peníze, že jo. Jsou pracovní příležitosti a ty lidi v podstatě, co tam jsou, ty říkají, my tady chceme zelený les, ale ve skutečnosti oni říkají, no jo, jako ten les si tady pomůže sám, co my budeme dělat? Je to je naše práce, my tady kácíme stromy, my tady ošetřujeme stromy, tady sázíme stromy. Už to děláme 200 let a furt to bylo dobrý a najednou tady nějaký šílenci. A já jim na to říkám, no a ten les to dělal 10 000 let jinak a jako zvládal to i bez vaší pomoci. Že jo? A nemluvím o tom, že velmi často se zapomíná, když mluvíme 200 let v případě lesa, tak to jsou dvě generace. To zase neděláme tak dlouho, že to jsou dvě generace lesa, prostě někde tři na té Šumavě. Co tam teda člověk zasahuje. A předtím tam prostě tisíc generací jako ten les fungoval sám a člověk tam nepotřeboval. Čiže já si myslím, že to je úmyslně stočený do jiné podoby a tam je další element, který vůbec nemá nic společného s lesem. Možná podobně zase jako v porodnictví, že tam jsou i jiné vlivy. A ten jeden je, že vlastně já jsem myslel, že když budu schopný, já jsem si to jako zanalyzoval, to jsem říkal, to je přece jasný. Když jako vyroste samo, tak nás to nic nestojí, teď nemáme prachy, jsme zadlužili, každý musí být rád. Tak jsem se dělal, já jsem 2 roky, když jsem byl předtím na městech, než jsem byl na městech, tak jsem 2 roky vysvětloval, že to je vlastně levnější, že nás to nic nestojí, že to jako vyroste samo. No to je to nejhorší. To nikdo nechce v Čechách, aby to bylo levnější a nedej bože ještě, aby to šlo samo. Jako. To jako v žádném případě, protože my tomu lesu musíme pomoct. Jo. A je to o tom, že se tam točí ty peníze. A teda poučení není, že to je špatně. Poučení je, že ty lidi musí z něčeho žít. A že co tam chybí je, že je třeba prostě jim dát jakoby náhradní možnosti, kde si vydělat a jak si vydělat. A trošku problém je, že ty lidi v těch obcích jsou dost manipulovaní těma starostami, který jim říkají, tohle je nepřítel a tohle je přítel. A je zajímavé, že to vždycky říkají podle toho, kdo je minister. Já vám můžu říct, že když já jsem byl minister, jsme měli výborný vztahy s řadou těch obcí. Na spoustě věcí jsme se dohodli. Dneska se dovídám, jaký jsme hajzlové, jako, když to mám takhle říct. Je to, a oni žijou do značné míry z toho konfliktu. Oni se naučili, perfektně to funguje, protože vždycky, kdyby řekli, tak už jsme se dohodli, všechno je v pořádku,
tak tam přestanou jezdit ministři, že jo, a hejtmani a tak dále. Jako proč by tam jezdili, že jo? Takhle tam jezdí. A za každým se předhánějí v tom, jak si ty obce koupí, že jo? Říkají, my vám tady zařídíme, že můžete postavit hotel, a my vám dáme peníze na čistírnu, a my tady uděláme chodník. A ty obce na tom furt jako vlastně vydělávají, že jo? No proč by měli chtít ten konflikt ukončit? Jo? Tam jako není žádný jakoby driver, který by je nutil k tomu, aby toho nechali. No. Takže já tu Šumavu pozoruju od roku 92. To je dost dlouho. A musím říct, že vlastně tam jakoby není skutečný zájem jakoby najít to řešení. Ale je třeba říct, že tam je obrovské, proto jsem já mluvil o tom, že se to nějak muselo vyvinout, i v tom porodnictví třeba. Protože tam je obrovský vliv toho, co nám řekli ve škole. Jak jste si všimli, tak ta diskuse je rozvolněná jako na vědci, nebo ekologové, nebo ekologisté, nebo ekoteroristé, to už si dostaňte, co chcete, versus lesníci. A lesníci, protože to mají v názvu, to jsou ty, co tomu lesu rozumí, a ty ostatní, to jsou ty pitomci, co navrhujou nesmysly. A ještě se to míchá jako navzájem. A ve skutečnosti, když se podíváte jako do toho pozadí, tak všichni, já teda jsem se jál po té, co jsem tohle jakoby trošku pochopil, tak už asi 4 nebo 5 roku se snažím jako učit na lesnických školách, protože oni ty lesníci, jako vzpomeňte si, kdo jste studovali, když jste na univerzitě a vyjdete se, tak vždycky tam byly 1, 2, 3, 4 persony, prostě opravdové kapacity, lidi, kteří navíc mají nějaké jako vnitřní světlo a opravdu vás přesvědčí. A člověk má tendenci, že tohle, když tohle říkal profesor Komárek, tak prostě to je ta pravda. A to já jsem se na té škole naučil a to teďka budu hlásat. Prostě nemůže někdo přijít a říct, že Komárek to jako trošku splet. To nejde. Jo? A to máme každý v sobě z té školy, takže oni vlastně ty dva paralelní světy se tady vyvíjejí na tom konfliktu vedle sebe. A furt hučí do těch svých studentů každý to svoje. A nesnaží se právě jak si pochopit, co říká ten druhý, a neobviňovat se navzájem, aby se mohli dohodnout. Jo. A myslím si, že tam je trošku jakoby zakopaný pes. A bohužel to, co se... Já nevím, jako samozřejmě, my jsme to asi taky dělali blbě, ale to, co se mi nelíbí na současné situaci, je, že místo, aby byla snaha ty různé názory nějak dostat k sobě, aby se bavili, tak se naopak zvýrazňuje ten rozdíl, který v důsledku povede k tomu, že zase budou ty lesnické školy prostě proti těm ekologickým, místo aby se jako spojovali, tak budou prostě dál válčit, že jo? A už nejde, vlastně už ten předmět je jenom jako vítaná záminka, ale jde o to, jak to si ukázat, já říkám, kdo je větší blbec. No, to je ta jedna tendence, že jo, která se dá teďka sledovat na planetě. A druhá ta tendence je opačná. A tady bych vám rád doporučil ještě něco, vždycky doporučuju. Je to film, jmenuje se 2012, Čas změny, nebo Čas pro změnu. Ten film je normálně na YouTube, tam ho najdete. A to je docela pěkná filmová úvaha, která je právě neideologická, není ani nějaká jako náboženská, ani fanatická. Je to takový přehled toho, jaký teďka nadějný aktivity se dějou na planetě. Co se vlastně odehrává, jaký možnosti, jak někde nějaký chlapík vytvořil nádrže, kam tahá vodu úplně zničenou a teď tam nasadil nějaký rostliny a ty rostliny to čistí. Pak je tam chlapík, který miluje houby, ten je zase přes houby a vysvětluje, jak houby všechno vyčistí, jak vyčistí ropný pole, jak hlíva ústřičná za 12 týdnů vyčistí ropný pole. Ty jsou tam vyfocený fotky, ukázky, jak on to dělá, jak to léčí. A je tam spousta různých příkladů toho, chlapík, co má ten skútr, co jezdí na vodu, ten se tam prohání, schutí před kamerou. A jsou tam prostě, je tam Sting, tam, pardon, je tady, Sting je v tomhle filmu taky vystupuje jako člověk, který sebe sama pozoruje jako někoho, kdo se vyvíjí dál a dál. A ten film je v něčem ohromně příjemný, že jako netlačí na pilu, nikoho se nesnaží přesvědčit, ale ukazuje, co všechno už na planetě se odehrává. Jaký všechny typy nějakého přirozeného způsobu fungování jsou, ať už nějaký permakulturní pěstování, ať už nějaká stavba domů úplně jiného typu, hospodaření s vodou úplně jiným způsobem. A to všechno je tam tak jako přes toho jednoho novináře, který tím filmem provází, který je autorem snad, nebo spoluautorem toho scénáře, přes něj je ten film udělaný. Tak kdybyste měli chuť, tak to, o čem se tady dneska bavíme, je docela pěkně shrnutý. Jmenuje se to 2012, Čas změny? Nebo Čas pro změnu. Čas pro změnu. Milan je vždycky perfektní. Takže 2012, Čas pro změnu na YouTube naleznete.
hodinku 23 minut to má nějak, nebo hodinu 25, zkouknete a zase třeba člověka to něčím naplní určitou nadějí, protože těch aktivit je hodně. A samozřejmě probíhají na bázi ty jemné akce. Většina toho je nějaká ta jemná akce, vznikne to takhle nějak, ale už to má svoje příznivce a dneska v době toho internetu se to rychle šíří, že jo, lidi tam jezdí na návštěvy, chodí se na to koukat, krásný nějaký komunitní zahrady tam mají, že jo, někde v nějakém sídlišti, malí děti se tam učí něco pěstovat, ohromně je to baví. A znova se vracíme tím matce zemi. Ten vlastně celý ten film je o tom návratu zpátky do nějakých přirozených mechanismů, který ta příroda ovládá. Ona si s nima poradí a oni tam mnoho, často tam zdůrazňujou, pozorujme, zkoumejme, sledujme, poučme se a něco jakoby se pokusme vytvořit. Dřív to nedělejme. Nespěchejme, nesnažme se pořád něco dělat a pak hasit důsledky toho, co jsme udělali, že jo? A pak zase hledat, jak ty důsledky teda vyřešit a znova to opravit a ještě víc to opravit. Takže říkají víc, jako vyčkávejme, pozorujme přírodu, dívejme se, jak to dělají stromy, jak to dělá hmyz, jakým způsobem pracujou, jak hospodaří s energií, jakým způsobem s tou takovou jako dělbou práce, podívejme se, jak to mají zařízený. A když nic jiného, tak aspoň úžasneme. Když nic jiného, tak úžasneme nad tím, na tou tkání života, nad tím propojeným tkanivem od těch pititvorů přes ty obrovské systémy celoplanetární nějakého podhoubí a těchto věcí, které tam fungují. Takže takhle ten film by mohl, doporučení na tento film bych si dovolil takhle vyslovit. Mám chuť říct v závěru tohoto setkání, ale nevím, jestli... Mně připadá, že ta Olivie na 4,5 měsíce je nějaká šikovna. Teda týdne. Měsíce. 4,5 měsíce, že je nějaká šikovna. Má někdo něco? Otázku? Protest? Mně trošku přijde, Jardo, že já s tebou souhlasím a vlastně, jak si mluví o tom filmu, tak se snažíme o podobnou věc, ale je to problém v tom, že vlastně zatím k tomu přistupují jenom ty lidi, kteří k tomu chtějí přistoupit. A samozřejmě to asi nějaký čas zabere a možná to bude narůstat, ale... Dostala se k vám do Bruselu taková ta... Ten e-mail s tím počtem těch slov, tý americký ústav, máte to tam? Zdaleka největší počet slov má evropská vyhláška na prodej zelí. Ale to je krásná ukázka toho, jak ten svět funguje, jo? Protože já když jsem nastoupil do komise, tak to byly takový ty bajky o tom, jak tam prostě máme přesně vyměřený, jak mají být zakřivený okurky a banány. Tak jsem se ptal, jako jestli to je pravda. Oni mi řekli, jo, samozřejmě existuje norma, že okurky musí být rovný a banány můžou být od do a takhle začít. Ale pozor, jo, všichni si z toho dělají srandu. A pak teda komise jednoho pěkného dne řekla, tak dobře, tak je to kravina, jasně, přehnali jsme to, tak to zrušíme. A nevím, jestli víte, jak se rozhoduje v Bruselu, protože většina lidí si myslí, já to slyším, samozřejmě teď jsem úředník, jsem zaujatý a myslete si o tom, co chcete, ale já to slyším furt. Komise, Evropská komise nás nutí, Evropská komise nám přikazuje, Evropská komise rozhodla. To rozhodnutí probíhá tak, že Evropská komise má takzvanou legislativní iniciativu, takže my vymyslíme, jakoby, co by se mělo regulovat. My to navrhneme. Pak to musí projít těma všema ostatníma jakoby ředitelstvíma, jakoby tady jinýma ministerstvama, pak to schválí komise a pak se to předloží Evropské radě, což je soubor ministrů všech členských zemí. A ti to ministři to musí schválit. A když to neschválí, tak se to nestane. To je prostě tak. To nemůže být jako prosazeno bez toho, aby ty ministři zvedli ruku. Teďka se to už jakoby trošičku narušilo tím, že už stačí v řadě věcí jenom většina těch ministrů. Ale velmi dlouho to bylo tak, že všichni s tím museli souhlasit. Jo. Všichni. To je indiánský řešení? Jo. No, to je jenom jedna podotýka. A potom, když to teda ještě jako schválí ta většina těch ministrů, tak to jde ještě do Evropského parlamentu a ještě ten s tím musí jako souhlasit. Teprve potom je to schválené. Jo. Takže komise, když chce něco nadiktovat, tak nejdřív musí zmanipulovat teda 27 ministrů životního prostředí nebo zdravotnictví, abyste to věděli. Jako.
A potom ještě 750 teda členů Evropského parlamentu, aby tam byla většina. Jak se manipuluje? No ne, to já to právě říkám jako s uvozovkama, protože to samozřejmě nejde, oni do nás většinou kopou úplně stejně jako ty občani, že jo? Jako myslím, ministři říká, jako co vy nám tady budete, my víme, co potřebujeme v Česku, že jo, nějaká Evropa nebude říkat a tak dále, či tam není jakoby přímá cesta, že já se jako ředitel jednoho dne rozhodnu, že od zítra budou zakřivený banány a prostě komise to nadiktuje a prostě a najednou budou. No ale tak jsme řekli, dobře, všichni to kritizujete, tak to zrušíme. Jsme to navrhli zrušit. A co se stalo? Ministři se sešli, ti, co nás jako kritizovali, že jo, a řekli, no to ne, to musíme nechat. No a víte proč? Protože zakřivený banány určitou velikostí jsou přesně ty banány, které se urodí ve francouzské Guajáně, ale neurodí se už banány. A protože musí být jednotný podmínky na evropském trhu, tak každý, kdo splňuje evropské podmínky, u nás může prodávat. Tak ty podmínky jsou nadefinovaný tak, jak to prostě vyšlo. Ty okurky rovny, ty vyrostou ve skleníku, nevyrostou takhle na poli, že? A tak dále, a tak dále. Je třeba si tohle promyslet. A neříkám úplně a priori, že to je vždycky špatně. Abyste tomu rozuměli, protože potom někdo, kdo kašle na jakýkoliv pravidla, kdo absolutně nedodržuje vůbec žádný, jako žádnou relaci k půdě, k zemi, k vodě a tak dále, prostě to dokáže vyrobit za desetinutý ceny, než to vyrobíme my se všema těma pravidlama, které vynucujeme. A my, kdybychom tuhle normu neměli, no tak ten člověk by vytlačil veškerou tu produkci, která je v nějakém standardu, protože by byl desetkrát levnější a protože bohužel většina lidí v Evropě, zatím to stále tak je, prvně dívá se na cenu. To znamená, když jdou nakupovat, tak je zajímá, co je levnější. Jo, je velmi málo lidí, jsou lidi, kteří se dívají už na to, co je kvalitnější, jo, ale stále ta cena je rozhodující. A teďka v tomhle prostředí vy musíte jakoby vážit. Jakoby teda tak dobře. Nějak se to vyvinulo, to je minulost, to já neumím komentovat, ale prostě vidím tam tenhle ten stav. A teďka, když to zrušíme, tak má to nějaký důsledky. Když něco zavedeme, tak to má nějaký důsledky. A ty důsledky jdou až tak daleko. Nevím, jestli jste si všimli, co se stalo s českýma růžema. Já to vždycky uvádím jako krásný příklad, protože já, když byla revoluce, tak jsem mamince kupoval růže, jako křivý. A stály asi 4 koruny, že jo, a byly z české produkce. A v té době jakoby se začaly dovážet ty holandské růže, že jo, byly takové jako rovný, pěkný, silný a stály 7 korun a se říkal, mamince, přece jako ty 4 koruny, tak 7, tak je to dvakrát tolik, ale já to přežiju, že. A začali jsme všichni kupovat mamince ty hezčí růže z toho Holandska. Tenkrát ještě nebyl Schengen, byly hranice, tak. A způsobili jsme to, že všichni ti producenti těch růží v Čechách prostě zkrachovali. Všechny, co byla produkce květin v České republice, už není, protože prostě zkrachovali. A v momentě, kdy zkrachovali, tak to začalo jako nabývat. Že? Růže to teda stále větší taky, ale dneska stojí 70 korun. Ale už není tady nikdo, kdo by přišel s křivou, ale za 4, že? Už není. Jo? A já si myslím, že to jsou důsledky, které je třeba domýšlet, že to jako je hrozně jednoduchý, to jako by takhle šmahem jako říte blbě, jo. Ale protože jsme společenství dneska 27 zemí a máme nějaký tradice a něco tady jako, tak to není prostě tak jednoduchý, to jsem říkal. Ty důsledky možná jsou právě, já tak nevím, já ji taky tak pozoruju, říkám si, jestli je to tím, že měla klid na ten balík. No určitě. Jo, že prostě je to jakoby... Ne, já možná já jsem frustrovaný, protože jak tady Pavel mluvil o tom novém porodu, tak já bych si potřeboval vyzkoušet jako znova poporodní péči, protože mě maminka říkala, že když jsem se narodil, to bylo hrozně dávno. To je stejně staré. Ano. To bylo v porodnici a tam to šlo ke všemu, k záměně a k dalším různým. Takže ty nejseš ty. No, já jsem někdo jiný. Já jsem někdo jiný. Maminka si mě pamatovala, protože mě porodila, já jsem měl 4 kg 98, se narodil, tak jí to uchvělo jako paměti. Ale odnesli mě. A pak jí přinesli jako menší dítě. A ona říkala,
No ale já jsem měla velkýho a ještě teď, jak to dítě rozbalil, říká, a navíc já jsem měla kluka. Přinesli jako malou holku, tak jako fakt protestovala. Ale potom naštěstí teda, naštěstí ta druhá maminka ležela s ní na pokoji vedle. Tak si jenom a ta říkala jako, a já jsem měla dceru a menší, jo, tak se to teda jako vrátilo. Mimochodem, zajímala jenom notická bokem, ta holka, já jsem ji pak samozřejmě od ty porodnice neviděl, ale když mi bylo 18, jak nastoupil na gymnáziu a seděla potom se mnou 4 roky v jedné lavici, na gymnáziu, to jsou to jako náhody. A pak jsem se odstěhoval do Prahy a za 2 roky ona přišla sem. A shodou okolností možná někdo znáte, mladý nadějný slovenský režisér Vypsilon se jmenuje se Braňo Holíček, tak to je její syn. Takže to jsou jenom takové jako věci. No ale abych se vrátil teda k tomu, ale ještě maminka mi říkala, že teda, když už si mě vybojovala, takže si pak oni rozdráželi ty děti na takovém vozíku, jako na kojení. A on říkal, no ale do toho vozíku těch dětí bylo hodně, že jo, v 60. letech byl baby boom, takže byly v několika vrstvách. A ty silnější byly ve spod. Takže já jsem byl jako vždycky dole. Na mě ležela další vrstva. A říká, tak ty děti v těch zavinovačkách. Tak ta sestra takhle jela a za ty pentle na ty zavinovače takhle jako chytala, takhle házela tě maminka. Takže to už na dneska není pro Boha. No tak já bych si musíš chtěl hodně, nejenom do bazénu. Já bych si chtěl... To bude zavinovačka, hodně mazlení. No jo, tak potřebovali bychom to všichni asi, ten bazén je dobrý. To stende mají předporodní přípravu takovou. Můžete navštěvovat bazén se slanou vodou a tam se nožit a zkoušet si, jak je to se rodit. A otcové i matky. Já jsem chodil na školení tady, jako jak jsem měl jako otec porodu, kdo jste byli na školení. A mě říkali, jako až na tu maminku přijde, tak jako hrozně pomůžete, když budete jako chodit s ní a jako dýchat s ní. Jako mělké dýchání a tak. Tak my jsme to jako provozovali, pak když nastal ten porod, já jsem mě hrozně chtěl pomáhat. Já jsem se málem normálně zadusil. To spíjalo mě, ale říká, víš, to na chvilku přestane. Solo? Pomalinku půjde, no to víš, že olivko. Ale má sdělení na závěr. Něco televizním diváku? Zdá se, že ví, co mluví. Tak jo, tak se rozžehnáme. Nemá někdo pocit, že je zůstal nějaký dluh ve vzduchu? Chce někdo něco ještě říct nebo se zeptat? Prosím, pro zájem se pustíme porod, samozřejmě. Jako, jestli někdo chce ještě potom se pozdržet, tak to, ale zase, abychom nezájemcům umožnili výdu. Tak mnohokrát děkujeme všem, kteří vážili sem dneska cestu, že jste přišli tady do takového společenství jemné akce. Rozmyslete, jakou jemnou akci můžete rozvinout tam, kde pobýváte, protože na mnoha setkáních teďka se loučíme tou větou, kterou vyslovil Eckhart Tolle. A Eckhart Tolle řekl, pakliže máte dojem, že se vám něčeho nedostává, poskytněte to neprodleně prvnímu, koho potkáte. To je jedna z jemných akcí, kterou můžeme dělat. Jakmile máte pocit, že vám něco chybí, že se něčeho nedostává v tomuto světu, poskytujte to prvnímu, koho potkáte. A tohle říká, že takto můžeme jemnou akcí postupně proměnit svět. Ono to vypadá jednoduše. Vypadá to jednoduše, samozřejmě vy hned jste měli nějaké myšlenky. Přetavte to prostě do jemné roviny. Přetavte to do té jemné roviny. Někdy to, co nám překáží, je naše doslovnost. Někdy my sami v myšlenkách jsme příliš doslovní a potom neporozumíme metafoře toho sdělení. To znamená,
pak už se nám něčeho nedostává a je to takhle jako... Potom to poskytněme prvnímu, koho potkáme v symbolické rovině. V symbolické rovině, neboť můžeme všechno ve svém životě, můžeme právě, to je ta ohromná výhoda, o které píše Thorvald Detlefsen tak pěkně, o tom, že oni se tam ptají, co to je ta astrologie a co, když se teda dva lidi narodili ve stejnou hodinu, na stejném místě, ve stejný rok, takže mají jako stejný osud, nebo co? A ten Detlefsen říká, ty výchozí podmínky jsou stejné, ale to, jak to zrealizujou ty lidi? Kde to zrealizujou? V jaký rovině? To už je na každém z nás. Jestli budeme realizovat jaksi v hrubší rovině, nebo v těch jemnějších. Protože my třeba můžeme si zlomit tu nohu v realitě, nebo ve snu. A nebo o tom můžeme napsat povídku. Můžeme třeba napsat povídku o zlomení nohy. My můžeme vždycky ten typ události zrealizovat v mnoha vrstvách, který máme k dispozici. Nemusíme vždy tu doslovný, jakoby, přímočarý rovině. Ale já, jestli do toho můžu vstoupit, tak pokud se to zrovna týkalo třeba sexu, tak jako, když mám dojem, že se mi nedostává sexu a poskytnu to okamžitě prvnímu, koho potkám, tak tím to sám taky na tom participuju. Tam je to velmi šalamounský. To je pravda. Tohle ho moudro. Tak nebrání. Tak samozřejmě je možný mít jako... Já taky tomu nebráním. Mě zajímalo, co se tady bude dneska dít. Až půjdete domů, co se bude odehrávat. Možná jste viděli toho Australána, jak nabízí to obětí zdarma. Jak ty lidi objímá zdarma. A tam je vidět tak nejdřív jako ty lidi, co? Nějaký úchyl nebo kdo? A pak tak jako někdo se rozhodne. A on tam tak se objímá, a on pak objímá i policajta, že? On tak spolu stojí. A pak se to lidem strašně zalíbí a furt se tam všichni objímají. Protože to taky není od věci. Někdy by stačilo, kdybychom jenom byli dobře naladěni. A jenom kdybychom se usmívali. Kdybychom udrželi náladu. Při některých těch setkáních jsme si říkali, udržme tu dobrou náladu a hned pozorujme, kdo se nám ji snaží zkazit. A jakým způsobem to dělá? Jakou volí techniku, jakou technologii? Protože to často zjistíte, že když máte dobrou náladu a narazíte na toho člověka, který je opravdu naprogramovaný jinak, jak na vás začne ohromně útočit. Jakým způsobem opravdu se snaží dosáhnout toho, abyste rychle tu náladu zkazili. Jaký používá prostředky, jaký techniky. A tam zase krásně se můžeme podcvičit v tom, jestli na to reagujeme nebo ne, jestli na to skočíme, na ten špek, anebo neskočíme. Možná teda na závěr bychom mohli zmínit jemnou akci Pierre, zmínit svou jemnou akci ze sauny, to je jemná akce. Jak prostě přeladit tu situaci? No já nevím, jestli se ta situace přeladila, ale svým způsobem asi jo. Protože já mám saunu docela rád, tam se lidi chodí čistit a mě trvalo poměrně dlouho, než jsem pochopil, že se čistí i mentálně. Já jsem dlouho nechápal, proč se vedou v potírně takové řeči, které často jinde jako se s tím nesetkáte. Jo. Když třeba sedí tam ty nahý lidi, že? A teď najednou si tam přisednou dva a začnou se bavit o tom, kde, kdo, kdy, s kým, včera a tak dále. A já občas jsem to dělal i tak, že jsem se třeba zeptal těch lidí, jestli jim nevadí, že slyším. Někdy to pomohlo. Dokonce, ale to řeknu jenom jako, před historku. Tam jednou jsem zažil, že tam bylo asi 10 právě mužů a přišla tam taková dvojice mladá, mohla jim být 25, a evidentně spolu nechodili dlouho. Ona byla, ta dívka byla taková nervózní, byť ty chlapy byly úplně v klidu a někdy to tak je, že tam někdo vyzařuje něco nepříjemného, ale tady nic takového nebylo, ale ona si to stihla vsugerovat a byla tak neklidná, že se pořád obracela na toho svého přítele, tohle, půjdeme tam, přijdeme tam, ne, a budou tam oni, nebo kdo tam bude. A tak on se snažil s ní odpovídat a pak už jí ani neodpovídal, že ona tak zvláštně tam osaměla. A najednou, což musím říct, že bylo úžasný, najednou ona řekla,
Víš, jak se pozná mezi 10 chlapama největší idiot? Jako napruli ty uši a ona řekla namátkou. Tam se ta taková, tam se ta úžasná situace, protože se opravdu nikdo nezasmál. Zajímavý na tom bylo to, že ona, ačkoliv přišla poslední do té potíry, tak potom jako první odešla. Následovaly asi takový dvě minuty, ještě bylo takový ticho, když se mohl říct. A najednou takový mažňák tam seděl jako 200 kilovej a ten se obrátil na nějakého svého kolegu a řekl, byl docela dobrý vtip. Ale Jaroslav měl na mysli trochu jinou věc, tam byl takový jiný rozměr. Mně se tam stalo, že jsem tam seděl sám a najednou přisedly si dvě dámy a ty dvě dámy právě jakoby poměrně dost vehementně a řekl bych ani nemoc vybíravě se bavili o poměrech na svém pracovišti a o tom, kdo je debil a kdo je menší debil a padali tam takový různý a to fakt, a ty to vydržíš to tohleto, jo, ale to já bych teda nevydržel. A já jsem právě v jednu chvíli jsem si říkal, Hergo, mně se to jako nechce poslouchat, jo, mně se nechce jakoby, nebo nechce se mi se toho zúčastnit jen tak, jakoby bych řekl netečně. Ale zase se mi taky už nechtělo říkat, jim, jestli jim nevadí, že slyším, to už jsem byl trochu na jiný, zkušenější už jsem byl v tom. A tak jsem udělal jinou věc. Tak jsem tam seděl jako nad ním, tak jsem začal udělat takový jako... Já jsem se přeladil to. No a ta jedna se takhle jako otočila, co se to jako děje. Uviděla z jejího pohledu debil. Telepaticky se o tom ubezpečili. Byl klid. A opravdu se to povedlo, bylo to terapeutický, protože potom už si hodně dávali pozor, aby se se mnou nepotkali v té potírně. Jedná akce. Byste jako byli... To zafungovalo. Kdybyste byli něčeho takového, tak přelaďujte, začněte zpívat, vydávejte tóny. Jedna známá vyprávěla nedávno, ona je jakousi léčitelkou, nebo jak to říct, ta slova jsou vždycky ošemetná. Prostě pracuje v různých dimenzích a spojila se s nějakým autistickým chlapečkem, jak si telepaticky, když to slovo telepatie mi to připomnělo. A on jí dal tuto zprávu, autistický chlapeček. Dokud rodiče zpívají, je to dobré. Pokud ještě meditují, tak to docela jde. Jakmile začnou normálně mluvit, je to nesnesitelné. Jejich myšlenky jsou jako špendlíky, které se do mě zavodávají. A já se musím zavřít do sebe, abych to přežil. Tak to je ještě taková zpráva k závěru, že není špatný zpívat dětem. Několik lidí, co doma mají autistické děti, mi potvrdili, že opravdu ty děti mají rádi, když se zpívá. Že ten zpěv je něco pro ně příjemné. Tak nechcete se zpívat? My zpěvy máte tolik písniček. Třeba Ježíše silná páčka. Já bych řekl, že zpěv je stav ducha. To nemusí zrovna být ventilováno. Zkusme, když už jakoby o tom takhle uvažujete, tak si zkuste představit, že ten zpěv, jakoby, že vy jste ten zpěv. Já hlavně vždycky v tu chvíli bych byl nejradši, kdyby zanotoval ten člověk. Jo, tak něco zaspívejte. Máš nějakou? Ještě nemám. To se taky hodně lišíme od těch indiánů. Ty zpívají pořád. Pořád mají písně na všecko. Na vodu, na slunce, na oheň. Sedějí, zpívají. Vždycky tak jako... Ach, singus.
To je taky zrovna, že? Oral lísy. Se mi zlámalo. To je taky model. Musíte naše, víte, kolo Mlínsk udělalo bác. Starý pecař není doma, mladý to neví. Nemáme úplně takovou, jako... Některý jsou to smutný zkušenosti. Eva Holubová, ta by asi zpívala hned hymnu. Máme nějakou píseň takovou závěrečnou? Lásko, bože lásko. Zanotuj. Já se stydím. Co? Já se stydím. Styď se, ale zpívej. Lásko, bože lásko, kde dělalu mě ještě hodně nesměla. Protože tam, kolik je tam? 6 hodin zpátky? Teďka tam někde? V Americe? Možná zrovna teďka tam mávají lepkama. Ty zelení májové. Bývali jste mýho srdce v pohodě, já nevím ten nápěv, jinak bych to zanotoval. Ty zelení májové. Ve filmu 2012 Čas změny říká Lakota, příslušník kmene Lakotů, na ulici odpovídá starý Lakota s takovým šiltem na hlavě, středně starý Lakota. A mezi odpověďmi řekne, v lakotském jazyce nemáme slovo já. Neexistuje výraz pro já. Ty to mají dobrý. Jsou to Lakotové. Nemají výraz pro já. Každý Indián, který vystupuje v tom filmu 2012 Čas pro změnu, to je ohromně zajímavé, jak oni odpovídají, domorodec, Indián, skoro vždycky začne svoji odpověď, jak nám to říkali stařešinové, jak nám to říkali staří, jak nás učili staří. Odpovím vám tak, jak nám to říkali staří. Tam je neuvěřitelně silně cítit, jak ta tradice toho předávání zkušenosti je tam ohromně silná. To znamená, že staří jim skutečně dokázali předat něco, co ti mladí si zapamatovali. Předávali jim něco, co za to stálo. Co nám říkali staří. Třeba moje babička mi říkala, flámovat se musí umět. No. Vždycky mě nechala vyspat. Vždycky, když jsem spal na chatě, to kolika jsem chtěl, ale když jsem se vrátil z nějaké pitky, nebo tak, ona to věděla, tak ráno v 7 přičila, Jarko, Jarko, vstávej, ty flámo. Flámovat se musí umět. A hnala mě ven. Tak pravila babička. Tak já poděkuju Ivaně Koenigsmarkové. Petře Somové.
Borisovi Mikovi. Kateřině Šrejsové a Olivii Šrejsové. Jarovi Lašerovi. Bosonohému Pavlovi. A i vám všem, že jste přišli. A vám, pokud tam ještě sledujete, tak vám taky. Vašek, jak se říká, přijímačů.